Já všechny vítám u dalšího pokračování Labuža. Mám tady Labužový hosty, teď jsem se do toho trochu zamotal, ale mám tady Petra Poláčka a Lukáše Krigara, který tady ještě nebyli. Ahoj. Čau. Čau. Tak a dnešním tématem, kromě toho, že určitě budu zpovídat i o jiných věcech potom, jsou vlastně vesmírní simulátory a vůbec všechny tyhle ty hry vesmírní bojové strategie, no strategie spíš ne, takový letecký simulátory vesmírní. Jo. Všechno, co je ve vesmíru. Všechno, co je vesmír, tam je úplně všechno. Tam je úplně všechno. To jsou veškeré, ale jako vesmír je fajn. Já v něm žiju od malinka. A dobrý, jo. Baví mě to celku. Zatím dobrý, hele, zatím dobrý. Tak já ty okna tomu vesmíru taky nechám jako řád. Jako, Panečku, tam je několik hlubokých odkazů v sobě. No nic. Tak jo, takže vás tady vítám ještě jednou a možná teda začneme tím, asi se k nějakým začátkům úplným dostaneme jindy, ale jak je to s váma, kdo jste kdy takovouhle hru ochutnal první a která to asi tak mohla být? Za mě to byl úplně 100% nějaký Wing Commander. A myslím, že dvojka, Heart of the Tiger, tuším. Trojka Heart of the Tiger. Nebo trojka. Jo, jo. Až takhle pozdě, jo. Mark Hamill. Jo, docela pozdě, ale já jsem se pak vracel poměrně svědomitě zpátky, protože jsem hledal jako další a další, jako chci víc. Bohužel dneska je to to samý, jako chci víc a jako... Teď je to lepší trošku, ale třeba jako pár let zpátky to bylo dost špatný, jakože jsem fakt vyzobával docela s proměnutím jako sračky. Tak ty X něco? No X, na X není sračka. Teda jako to poslední je taky, o tom se nebudem bavit, nebo později budem, ale... Ale byla doba, kdy jako byly maximálně jako střílečky, pár většinou ruský provenience, který jako navozovali takový to sem vesmírná jako střílečka, v zásadě to bylo... Chtěla bych být vesmírná střílečka. Chtěla bych být a jako člověk to hráli, protože fakt nic jiného nebylo, až teď jako svitla naděje před těma jako 2-3 roky a teď to vypadá všechno asi trošku líp. Já jsem teda začínal asi nejlíp, jak bych mohl, protože jsem začínal s... Ty jsi říkal Elite, tady by řekl Elite, ale já jsem začínal s Elite, protože jsem byl angličtinář od malička. Ne, yes. takže já jsem jako, a spíš teda náhodou, jako doputoval to ke mně ne stylem, že bych vlastně tušil, co to je, bylo to takový klasický. Skočím tě stejně do řeči, protože když jsi začínal, tak se tomu prostě říkal Elite. V té době tomu tady já nikdo jinak neřekl. Já jsem chodil na předškolní angličtinu a to by mě hnali, hele. Já jsem to říkal, nejspíš jako Elite Exa, nebo čím se tady spouštilo. No a takže jako nemohl jsem si asi vybrat líp, protože je to, že skoro bych řekl základní kamen, jednotný číslo toho žánru. Takovýho toho obchodně bojový simulace, že vlastně je na tobě, jak to budeš hrát, může to být akční, zároveň tam nemusíš v podstatě vystřelit, pokud nechceš, můžeš hrát toho obchodníka a všechny takový ty věci, kterým se to teďka teda na starý kolena naše teda starý kolena vrací. No tak na jich tak, taky, protože to jsou ty samý lidi. Pravdě, že to skoro jako vlastně pod drnem. Tak to tam všechno bylo a zároveň co mi do dneška přijde neuvěřitelný, a tehdy mi to přišlo naprosto jako magie, že ten první Elite vlastně měl tam byly, já si pamatuju, že jsem si tehdy myslel, že tam je, že mi někdo nakoukal, že tam je 90 miliard jakoby hvězdných soustav. A samozřejmě bylo to procedurálně generovaný, že jo, to byl ten trik, což tehdy, že jo, mě bylo, nevím kolik, rok 90, takže mi bylo 8, 9, jako já jsem doufám, fakt byl jako špunt, jo. Přeložili slovo procedurálně, ty. No právě, že tehdy, myslím, že takový slovo jsem ani neslyšel, prostě jenom jsem tam měl tu hvězdnou mapu. Už uměl anglicky natolik, že uměl Elite. To jsem, vyslovit jsem to uměl, jako horko těžko. Já chci říct, že pro mě bylo prostě úplně fascinující, že já jsem se tam v té hře, protože samozřejmě jsem ve zkušenosti zase tak dobře anglicky neuměl. Měl jsem mother, father a elite, jo, to byly tři slova, protože moji rodiče byli elitní, ale tak jsem se v tom trošku jako plácal, nevěděl jsem, jak prostě to hrát úspěšně, jo, zkoušel jsem různý věci, různý postupy a pak jsem konečně skočil k dalšímu systému a pak k dalšímu, pak jsem přišel na to, jak si koupit palivo a říkal jsem super, tak už jsem objevil prostě... Jsi skákal bez paliva? No, jako skočil jsem někam, tam mi došlo, že jo, a konec, jako. No prostě přišel jsem na to, jak se pohybovat a pak jsem se konečně podíval na tu mapu a zjistil jsem, že tam je něco jako nejenom hyper jump, ale galactic jump, jako, nebo respektive, myslím, že tam se přes prostor skákal do té další galaxie a to jsem absolutně nechápal, jako, jak je možný, že já se tady
Tak to je ale krásný. Jako není to moc v dobrým stavu, musím říct, že to je jedna z nejhorších, jako jeden z nejhorších stavů, co žije, mám. Žije. Ale žije, opravdu, je to tam. Já jsem čeště v originálku neměl, tak to řeknu jako na rovinu, když se k tomu přiznám. Já jsem originálku tenkrát taky neměl, ale musím říct, že já si občas některé ty věci jako snažím jako dosehnat a tohle teda se zrovna neskánilo úplně nejlíp. Koukám, jo. Amigácká verze. Amigácká verze. Tehdy na Amize. Já jsem to hrál na Spectru a pak na Amize. Jo, já teda na PCčku, no. Jako doslova, a hrál jsem vyloženě jedničku. A hrál jsem vyloženě jedničku. Protože to prostě přišlo na těch... Já jsem právě byl takový ostrakizovaný a proto z toho vyplyne, proč jsem třeba nehrál Wing Commander, takže já jsem měl černobílý monitor a černobílou grafickou kartu. Já jsem měl toho Herkulesa a tím pádem já jsem mohl hrát tak maximálně Elite a nějaký další věci pokročilejší VGAčkový už od těch se mi mohlo jenom zdát. Takže to bylo hlavní. Tak to zároveň vysvětluje, proč já jsem naskočil později. Že? Já jsem měl barevný monitor, ty buržou jste. Já jsem neměl, no, potom už jsem měl, že? Ale jako já měl právě Amigu, ale jako no, Elite. Elit ne, a původně jsem měl jako nintendácký konzole, že? Takže tam... Jo, ještě jako... navíc, no, tak to jsi úplně divný. No jasně, ale... tak jsem úplně divný, ale já jsem naskočil až potom s PCčkem, až jsem jako na to měl takový nějaký železo, takže... A pak jsem mohl jít zpátky, to je jako fakt. Fakt, že jedna z prvních her, která se dala koupit jako na CDčkách, byl právě ten Wing Commander 3. Ten byl na 4 CDčkách, já jsem si koupil mechaniku. Říkal jsem si, tak jako, jak úžasnou hru, ty CDčka jsou tam, že jo? To budou úžasné věci. Co si, a tohle je na 4 CDčka, to si musím úžasný. Koupit. Jako to samý s mistem, že jo. Čím víc CDček, tím víc zábavy, že jo. To je jako. Do té doby ty CDčka, to prostě to měl málo kdo. Čtyřichlostní mechanika Mitsumi, myslím, že jí máš ještě někde doma. Jako. To bývala i dvourychlostní úplně na začátku. No. Takovýhle. Jako... Na nic víc jsem se netěšil tak dlouho, dokud tam ztratím tu CD, protože jsem očekával něco mnohem lepšího, než vidím v televizi. Že? A ono svým způsobem, jestli si tam dal zrovna tu trojku Wing Commander, tak jsi to dostal. Já jsem byl v takovém rauši, že samozřejmě, kdyby tam běhal takhle čtvereček nahoru dolů, tak z toho budu úplně stejný. A komentoval to Mark Hamill, tak to je zvláštní. takže to fungovalo. Ten hrál přímo že toho plukovníka Blaira, že jo, v týdě plukovníka. To bylo ještě v čase, kdy jsme si říkali, že už Marka Hamill nikdy ničem zajímavým neuvidíme. Jasně, ale... A ty se to všechno vrací se simulátory, vrací se Mark Hamill. No, protože ty jsi byl jako, to už si asi viděl Hvězdní války, viď? No samozřejmě. Ty už jsi byl zaujatý. To byla ta stejná, já už jsem viděl tehdy Vesmírnou Odysseu, proto jsem byl v Elite tak nadšený z toho, že když jsi dokoval a pustil jsi ten, když jsi skoupil dokovací počítač a dokoval si, protože zadokovat v Elite to byla jako největší výzva, tak tomu hrálo na krásném modrém Dunaji. Jako popravdě, vypni si toho autopilota, takovýho ten autopomoc, toho autopomocníka. V tom novém prostě Dangerous a zkus si zadokovat. Je to furt stejný. Já si hlavně nejdřív zkusím jako zapnout ten Dangerous. Já jsem tady jediný, kdo to ještě nehrál, že to je na vás. Ne, tam to bylo samozřejmě těžké, že to vlítnout jako a nerotovat to, abys tam vletěl, jako to bylo těžké. Ale v okamžiku, kdy už si tam vletěl, už si to převzal. No jasně. No. Teďkon, tam letíš. Tady musíš přistát úplně, no. A to je jako bez toho pomocníčka. Je to peklo. To není peklo, tak to je plný konec. Takže říkáte, jedna klíčová scéna z Interstellaru, kdo to nevěděl, nebudu spojovat, tak jako proti tomu je nic, jako dokování. Tam je to všechno automatika, tyjo. Tam je to Matthew McConaughey, že jo. Máte nějakou jinou hru takovou z téhletý doby, kterou byste si pamatovali ještě jako okolo toho Elite, tý Amigy a... To jako myslíš vyloženě tohle žánru, jako ve no, sníme? No. Já třeba mám, a to je trošku divný, a Lukáš to určitě bude znát, já mám Buzz Aldrin. Racing to Space, Racing což to space. Jsme víc u těch strategií. No jasně, ale jako to téma... To jméno si pamatuju, a to už bylo taky trošičku, bych řekl později. Hele, je to 93 nebo 4 podle mě. Já to mám v té bublině jako možná pár... Já tady mám ještě jedno teda v tom případě. Ale... Tak já tady vytáhnu ještě jedno. Vytáhnu. A to bylo taky těžký, jak prase. To bylo, ale to bylo zábavný. Tohle bylo opravdu těžký, ale myslím, že se to někdo hrál. Člověče, jestli můžu se na to podívat, to mi nic neříká. Ne, nehrál člověče. Federation of Free Traders. Vypadá to teda luxusně. To bych kecal. Vypadá to jako Elite. No, a je to prostě z té vlastně víceméně samé doby. Mělo to úplně nádhernou hudbu a bylo to poměrně nehratelný, protože tam si člověk musel jako programovat ten palubní počítač. Má to úplně boží krásný. Poměrně jako složitě. Ono to má jako fakt, má to tam i soundtrack, který je vlastně přepsaná ta hudba, kterou tam myslím udělal Ben Dalglish. Mm-hmm. Jo, jeden z fakt takových těch z té gold éry prostě, že jo. Tak je to tam udělal, je to tam nahraný ještě jako na synťáku na kazetě.
No vypadá to teda a impozantně. No hlavně jako ty příkazy, že jo, ten manuál, opravdu takový manuál už dlouho nikdo neudělal, jo. Je poctivý, jo. Jo, tak tam jako je, tam to nebylo, opravdu to nebylo lehký, v tom jsem se nikdy nikam moc nedostal v této hře. No jo, ale, francouzština. Ale líbila se mi. Líbila se mi a hlavně teda díky tomu úžasnému úvodu, co tam byl, taky to bylo vektorový. Ale nikdy jsem se v ní nějak moc daleko nedostal. Teda. Což mi ale nahráváš na tu na moji odpověď na tvoji předchozí otázku, jestli jsem měl ještě nějakou takovouhle podobnou věc, která byla podle mě teda totálně nerozšifrovatelná a obdivu každého, kdo to dokázal hrát. A teď jenom si nejsem jistý. Oni ty hry byly dvě a jedna je ta starší a asi pletu ty názvy. Captain Blood je ta první nebo ta druhá? Protože pak byl nějaký Captain Blood. A to je... Tam dělá žádné hudbu, to si pamatuju. No právě, a to je, já si myslím, že ten Captain Blood je skutečnosti... No to je až ta CDčková... Jako, to bylo CDčkový, tak no. Já myslím to předtím, a teď si za boha nemusím pomoct, jak se to sakramenovalo. A to bylo prostě... Zkusíme to tady pak doplnit, jestli to vyhledáme, tak se to tak ideálně, tady dáme. Ale protože to bylo... Jestli se nám to povede. To byly Francouzi taky, ale hlavně tam ten interface byl jako mimozemský, prostě byl... Tam byly ty piktogramy mimozemský. A v manuálu, který jsem samozřejmě neměl, tak nevím, jestli byly, myslím, že to nebylo nějak extra vysvětlené. Že to prostě součástí té hry bylo, že vlastně musel přijít na to, jak ovládat svou loď. A ta hra je z různých anekdot, co jsem si pak o ní četl od jiných lidí, tak je evidentně úplně fantastická. Ale já jsem teda nikdy se nepřenes přesto, že bych jako s ní strávil tolik času, abych ji pochopil. Jo? To je, sice mně přijde, že vlastně tehdy, když jsme jako hráli ty pirátské verze a neměli jsme k tomu ty manuály nebo nějaký divný, tak to bylo dost jako součástí té zábavy, jako vlastně objevit, co který tlačítko dělá, co která ikonka znamená. Ale tady to teda bylo součástí případně jako toho herního designu a tam už tam to prostě dostalo ještě jako jednu vrstvu navíc jako nepochopitelnou. A, ale jako pro je to fantastický, pro je to přesně jako zachycený to objevování toho neznámého. No on tam, že on se objevil a měl nějak hledat ty svý klony, ne? Jestli si to matně si pamatuju ten... No, vím, že něco takový, jako má to příběh, má to prostě, zároveň je to simulátor, zároveň je to prostě, buví co ještě. Ale... To mám opravdu, to už jsou spíš jako prazážitky, než co jiného, co si tak pamatuju, ale... Zimmermann. Podle mě to byl nějaký Captain, jako no. Ale... No, dobrý, tam mě tak... se nedívej, kapitáne. Já vím, dobrý. Kolový, jako. Takže potom samozřejmě byly tam nějaký Wing Commandery a souběžně s tím nástupem těch PCček se objevil samozřejmě X-Wing a TIE Fighter. No je, tak kde začít? To asi hráli všichni, co? Potom jsme se už pohádali posledně jako v jiném pořadu. No, takhle, já začnu tím X-Wingem, začneme chronologicky. Vezmeme to jako, X-Wing samozřejmě pro mě jakožto člověka, který ty Hvězdní války viděl, jak jsme to nalezli v 9 letech, byl to pro mě určující zážitek. Teďka jsem po mnoha a mnoha letech opět natěšený Hvězdní války a připadám si jak prostě malý děcko, že je nějaká naděje, že budou nový Hvězdní války a bude to pěkný. Včetně toho meče. Ten mě nějak jako netrápí zásadně. Pořádnej black metalovej meč, to je pravda. Jako, dobře, když jsem to viděl poprvé ten teaser, jsem říkal orly, ale jako netrápí mě to do téhle míry. Já jsem prostě rád, že tam byly X-Wingy. Já jsem si totiž hlavně vymyslel, jako, myslím si, že oni konečně odhalí, jak ty meče jako vyrábí, protože oni se nevyrábí, oni se rodí. Tam se rodí dva malí po straně, ty časem dorostou, oni je odlomněj. Že zalejváš sílou. A je to. Dobře, tak já vám teď dám otázku, protože vy zjevně jako stekovaný. Je někde v tom kanonu, ať už v tom hlavním nebo vedlejším, jako naznačený nebo vysvětlený, jak, to, jak ty meče dělají? Jo, velmi, velmi jako konkrétně. Tam... Ale ve filmech to nikde nebylo. Ve filmech to nebylo. Je tam odkaz na to, že si vyrobil meč. Jo, to, ano, že si vyrobil meč, ale jinak jako v podstatě, když bychom zabíhli nerdovskou robočku, ne, jako jádro toho meče je krystal, který musíš si jako naladit sílou na sebe a je to takový blablabla. A je to skutečně jako není to laser, je to prostě světlo, nějaká prostě teda ne, jako že by to byla nějaká esence síla. Ale chci říct, tímhle já nemám nic společného, jako stavujeme nerdovství. Velice rád bych se o toho rovnou, když tam já vím, že byla zmínka o tom, že se ho někdo vyrobil. Tím končím. Já rychle ještě jenom dodám, že nějakým expandovaným univerzu, který neznám. Jenom vím, že existuje, že ve skutečnosti ty meče s tím chráničem tak jako existují prej. Ale mně se na tom v tom teaseru ve skutečnosti líbí, když jsem se na to podělal po druhý, pak teda po třetí, pak po desátý. Já jsem to, jenom já jsem vás viděl, jak to vidíte párkrát. Tvoje teorie je super. Mně se líbí ta moje teorie, protože je moje, že je to jako takovej starý nějaký prototyp, že mu to prostě tak jako přetejká ta energie. Že to, vlastně, jo. Že to je takovej jako vejfuk. Jako veterán. A že ten meč se tak byl. Ale X-Wing, jo, prosím vás. Prostě jak, kdo to... TIE Fighter prostě. Počkej. Kdo to nepochopil, mám rád Hvězdní války enormně. Samozřejmě starou trilogii, vyrůstal jsem na tom. X-Wingy jsou prostě fantastická stíhačka, piloti jsou fantastický. Takže X-Wings pro mě
byl úplně jako mana z nebes, zároveň to byl prostě simulátor, nebyla to žádná střívačka jako laciná. No, jako já jsem úplně simulátor, oni spíš ty mise byly dost těžký. Jako no to za prvý, ale hele, promiň, ale ve chvíli, kdy můžeš přepínat. Dobře, pro tebe to štíty, byl simulátor. Energii do štítu, tak je to simulátor. Oh, ta definice ve smyslu simulátoru. A já si hlavně pamatuju, protože pořád jsme v éře, kdy já mám Herkulesa, takže X-Winga tam fakt přes emuce a jako nerozjedu. Tak jsem na to chodil ke kamarádovi na disketovou verzi a hráli jsme to ve dvou, protože on neměl joystick, ale měl myš a klávesnici. Já jsem lítal na té myši a kamarád to přepínal. Kamarád byl ten R2-D2, neuměl teda pískat, takže to bylo jako úplně dostatečný. Ale nejúžasnější bylo to, samozřejmě na tu myš nebylo stavěný. Tam, když si prostě joystickem tak zatáhl, tak to krásně prostě si to zvednul nebo sklopil. A na té myši jsem musel takhle, asi pamatuju, že jsem takhle prostě jezdil vždycky jako rychle za tím ulítajícím TIE Fighterem. Co jsi měl za kráp joystick, že jo? Nebo neměl ani joystick. No dobře, no, okay. Takže moje vzpomínky s X-Wingem jsou, jak chodím ke kamarádovi po škole a pak mě už ne vyhazuje jeho maminka, ale pak jednou dokonce se mnou, to bylo asi, že jsme tam byli do půlnoci z nějakého důvodu, tak jsem šla na autobus, protože se bála, aby mě neunesli nějaký zlí lidi, protože to byla taková ta doba, kdy prostě tady... Mimozemštění, X-Wingovi přivítli. Tak takový jako v těch, jako v Galaxianovi, takový vytáhli. No, takže X-Wing byl úplně zásadní, klíčový, a pak přišel TIE Fighter, který už jsem hrál teda na svém vlastním počítači barevným konečně, ale s ním jsem měl zásadní ideologický problém, protože i když ta hra byla... Tady se dostáváme do toho lepší trošku. I když ta hra byla asi, by se dalo říct, no, lepší objektivně byla lepší, tak prostě teda hrát jako za ty zlí... Ideologicky mě to špatný. Já jsem s ním měl problém, ale Petr ne, takže o tom budu mluvit. Já jsem svině, to je v pohodě. Hej, čoče, normálně, jak jsme u těch zážitků, já už jsem na to dost, jako na to období zapomněl, ale máš trochu pravdu, jako já jsem se přes to přenes, ale sralo mě to. Jo? Trochu jo, ano. Já jsem se do toho pak nějak dostal, jak se tam je super, no. že to má navíc tu příběhovou linku, kde ty se, no příběhovou, prostě takovou jako nějakou vomáčku, kde ty se postupně dostáváš do toho užšího kruhu císařova, že jo. A to už jsem říkal, to je vlastně taková, to je takový dating simulátor, kdy se snažíš jako navázat teda ty sociální vazby. No chci říct, to mě už nějakým způsobem jsem se přenes přes to, že vlastně sloužím tomu zlu, ale stejně sestřelovat X-Wingy bylo prostě špatný, protože předtím jsem strávil jako rok života náním těch TIE Fighterů. Já furt stravuju ten dating simulátor, protože teda nechtěl bych znát, jak vypadají tvoje randy, ale takhle. Vypolím si tam tohle tajní značky. Mimo zase moje zkušenosti, ale po toho, že tady jsme hlavu, žu, aby se tyhle věci řešily. Když jsme u toho, u těch joysticků, tak úplně poslední věc, kterou tady takhle na vás vytáhnu, tak jsem si přinesl tak ještě tenhle ten, který není rozbalený. Jo. To je mint condition. No, ale já jsem ho teda nekoupil tenkrát. Ten patří k mojí Amize teda, ale já jsem si koupil dva. A to je mikrospínač, viď? Tenhle je mikrospínačový. A dokonce nemá ani autofire ještě, jo. Ale je to už kopie. No, jasný, samozřejmě už jasný, teď je strašně stará, jo, ale já si je to kopie těch původních, co jsem... Klasiker is Zürich. No, já si hlavně pamatuju. Já mám zvonkáč, já jsem si tenkrát zvonkový joystick. No, jasně. Ten mám, no. No, já si právě pamatuju ty drahý, na kterých jsem neměl jako ze skóry. Takhle to vypadalo. Jo, tam byly ty inzeráty lákavý. Jako z inzerce, jo. Což, jestli můžu, nevím, jestli jsme, myslím, že pomalu se chronologicky k tomu dostáváme, a teď jsem si vzpomněl na jednu hru, která, protože jak si řekl skóre, tak okamžitě mě to tak jako naskočilo, protože jsem byl vždycky velký čtenář skóre původního. Tak teda, jako tím jsem nechtěl na nic narážet. A, jako sorry, já jsem od skóre 2 tam, mě žádný skóre, jako není původnější, jako se mě tím nedostaneš. Prostě nemělo to mít žádný aktuální konotace, takhle chci říct. Ale jistě si vzpomenete oba dva na hru Inferno. Jo, no jasně, tak, když to se řešilo tolikrát. Tak to problém. Ne, já nechci řešit žádný skandál a prát nějaký starý špinavý trán. Mě spíš zajímá, jak si to někdo hráli, protože já jsem to chtěl. Já to znám, já jenom z toho, já to znám taky jenom z toho. Já jsem si to tam pamatoval, já jsem se na to Honzu tenkrát zeptal. Honza to popsal, myslím, tak to nehraju. Honza to popsal tak skvěle, že na to padlo kus peněz jako z mých brigády, že letní, takže... A máš to za zlý? Ne, nemám. Bylo to dobrý, nebyla to zase taková jako pardon, jako sračka. Ale ne, on by tomu zase nedal, tam jako opravdu ten Andrej jako s tím Icem, zejména teda díky tomu Andrejovi byl jako natolik, jak bych to řekl, jako opravdu samostatná jednotka, jo, že
oni jako když fakt jako ty prachy tam, ty jediný, že to to platilo, byl, že ten Inkmánek s tím, že s tím Vižnem, tak samozřejmě jo, on říkal, tohle jsme dostali hodně, jak jako, že to třeba možná v obod, že místo těch 8 to mělo dostat 7 nebo jestli dostalo 9. Ale nebylo to tak. Mělo to dostat 8, ale jako opravdu, jako určitě by jako z něčeho, co by mělo dostat jako 4 podle nich, prostě by neudělali 9. Já nevím. Ani náhodu. Nevím, jako já už, já někde to mám doma, jako ještě na disketách, ale už hrál jsem to jednou, od té doby jsem to v životě nehrál, ale tam jde spíš o to, jako, že teď možná si to bavu taky tak si člověk koupí jako poměrně drahý titul a pak si to tak jako omlouvá, jako, že v zásadě to je dobrý. To ale já mám na to prostě vzpomínku. Že a bylo to vesmírně, nebo to bylo na planetách? Protože mě, já jsem to hlavně chtěl vzpomenout, že to bylo docela zvláštní už od pohledu ta hra. Bylo to zvláštní, protože to bylo strašně lineární, že jo? To je přesně ten typ, jako... takových těch her, který se snaží dost vel, jako strašně neuměle vytvořit iluzi toho, že jsi ve vesmíru, v zásadě jsi jako v nějaký zavřený kouli a tím to hasne, že jo. To je taková metafora. A navíc Ocean v té době už měl fakt blbou pověst, protože dělali jednu srágoru za druhou. Jsme na internetu, jsme v televizi. No dobrý, já řekni. Sedí jak ve trfůr zhledání, co dělá, co bude zjištěla ser. No protože tak lidi nám nadávají podcastu, že jo. A já občas se... tento úterý, ale odehrál se to i na planetách, ne? Jako v atmosféře. Jo. Já si vybavuji screenshoty, jako který byly. Je to fakt, protože, je to fakt dávno. Jestli ty, já teď chraň Bůh, abych chtěl tady jako brát otěže, ale jenom... Jenom napadlo, jestli vlastně bychom v rámci... Já se vemu, nebo je. Jestli bychom v rámci toho tématu dnešního, jestli jako zabrousíme právě do her třeba typu navazu na Inferno Hardware, což byla jako velmi zajímavá. No hele, klidně... Která se odehrála na Titanu, nejzajímavější když to jako úplně dovedu ad absurdum. S Europou. Hardware si pamatuju kvůli jako strašně pěkný žlutý mleze. Díky který to trošku fungovalo. Ta hra byla boží, jako, ale... Ale hlavně to bylo prostě Elite, ale na jednom měsíci prostě. No, jo. S úžasnou atmosférou. Žlutou atmosféru. Žlutou, no. Mě to minulo, já jsem to fakt jako nehrál, takže jenom povídejte, to je ten důvod, proč jako tohle bůžo dělám, jasný, abych se zaprý dozvěděl o věci, které mě minuly jako, a byly boží, případně se na ně ještě podívám a aby se to dozvěděli i ostatní. A takže stejná doba... Jsem s tím, jsem s hardware. No právě, že docela si myslím, že držíme tu linku. Inferno bylo podle mě 95 nebo 6, hardware 98. Hele, bylo to ve stejné době, jak Realmsou Hunting, Gremlin to tenkrát vydal. Hardware. No, v podstatě ve stejné době. Já myslím, že to je, že někdy to je 7-7-8. A teď no, mimochodem tak... vzniká snad, a já doufám, že to někdy vznikne, nebo vzniká nějaký pokus to, jako v remake neoficiální, no prostě nějaký fanouškovský, prostě aby to bylo hratelný v nějakých trošku jako snesitelných rozlišeních. A tak. Ono je to hratelný posledně i teďka. Je to těžká hra, jako hodně, takže nebo taková, co nepromíjí, ale je to přesně takový teda titul, ke kterému stojím, myslím si, za to se vracet, i když je to vlastně tak starý, protože tím, že to má tu opravdu hutnou atmosféru, což navazuje na to, že Titan skutečně má hutnou atmosféru. Ano, je to velmi hutný. Tak jako sedí. Ta barva je hutná. A zároveň je to fakt jako v obchodní simulátor. Je tam přesně tam ten model. Já si pamatuju, míra té volnosti je tam fakt jako, jo. Přestože to je to prostředí, jako ve kterém ty se můžeš pohybovat, na tu dobu bylo úplně jako wow, jako super, nebylo to jako podobným stylu jako Elite, protože to byla jako planeta, ale jasně. Bylo super, hlavně tam byly boží ty interakce, jako když si udělal tohle, tak se stalo tohle, to si z toho pamatuju, jakože tam to bylo fakt znatelný poměrně rychle, protože to bylo na omezeném území, takže to si pamatuju, že mě na tom bavilo nejvíc. V momentě, kdy se mi to konečně podařilo rozběhnout, tak aby to neběželo jako v 5 framech za vteřinu, tyjo. No. A co takový ty, když jsme se teda trošičku odbočili přímo od těch, jako, že se tam lítám, takový ty věci jako třeba Ascendenci, to mě docela bavilo. Ascendenci no, byla strašně, už jenom kvůli tomu vypadala. Připomeň mi jenom. Ta hudba u toho jako, byla jako... Strategie. Je taková strategie, několik vrstev. Taková, jo. Ano, Já nevím, jestli třeba velmi zjednodušená verze Ascendenci byla od LucasArtu taková ta... Afterlife. Jo, to, jako já jsem fakt se jenom jako si nepletu jméno. Když to hodně zjednoduším, tak to mělo podobný jako princip. A Ascendenci, jako já když jsem to viděl poprvé na obrázkách, protože oni byla to sice jako strategie, ale modely těch jako jasně, byly úplně fakt boží. Jo, jo. Takže jako to jsem pak u kamarádů, dodavatelů a tak dále scháněl hodně dlouho. Dílerů si to říct. Dodavatelů. Tak teď nevím, jestli nepřeskočím hodně moc, jako hodně moc let, ale co se mi jako opravdu strašně líbilo a co se mi jako zapsalo,
bylo úvodní, neskutečně dlouhý a nádherně renderovaný demo na tu dobu, na Ivor. Jo? Ale to jako jednička i dvojka. Ivor je série, která to... mě strašně mrzí, že jako je zapadlá, zná to strašně to, moc. Ona ta hra je, ona ta hra je jako dost těžká na ovládání už jen samotný, protože zatímco všechny v podstatě ať jmenujeme cokoliv, jakýkoliv jako vesmírný simulátor, lomeno střílečka, tak Ivor, tuším, že tam měli nějakou newtonovskou fyziku a docela jako hustou, že fakt jako napozicovat loď, vzhledem k tomu, že tam byla kinetická energie. To nebylo tak hrozný. Dalo se to naučit. Když to srovnáš s tím zbytkem, jo, kde jsi byl schopný zastavit poměrně jako v úvozovkách napětníků. Tak zrovna to Elite jako neodpouštělo v tom směru taky nic. Jasně, já myslím teď spíš jako právě ty X-Wingy no, a tohle, tak ve srovnání s tím. Ale na obou těch hrách je super, že má i zajímavěji ten svět jako strašně. Jo. Který strašně málo lidí objevilo, že? Takže jako když tam, píšem... Tam fakt se dalo dělat jako strašně moc věcí. A když jsem pak jednou viděl, to byl takový ten začátek, kdy jako některý ty o něco starší hry šly fakt za z ničeho nic 200 koupit, tak ten Ivor 2, který považuji za jednu z nejlepších vesmírných her jako vůbec, jsem si koupil asi 3x, protože mi prostě přišlo jednou prostě moc málo, abych to měl, protože prostě za tuhle cenu, to je přece blbost, já musím jako to mít víc. Hele, jako naprosto souhlasím, jednak myslím, že mám doma někde originál, minimálně od dvojky, jako od Independence War mám úplně 100 pro, od jedničky jsem si nejsem pejstej, ale nevím, jestli to nebylo někde jako plná hra, jestli ve score nebo v levelu. To asi byly, no. Asi jo, takže to mám taky originálku, to je v pohodě. A já hlavně mám na Gogu, jako tady tyhle hry všechny. To je tam ten kapitán, ten borec, prostě to byla jako fakt... Protože to byla vážně míšená sci-fi, nebylo to korny, jako. Víš, že to bylo ještě trošku dál než... víš co, jako X hvězdní války, i ten Wing Commander jako do určitý míry tam cítíš... Vaš slova. Tam cítíš prostě jako tu pohádkovost a nemyslím jasně. To vezli. Jako ale Bondovka no, trošičku, jo, tak ale, je to jako no, každý, tak nesmějou se tam navzájem na sebe, ale každý ví, že to jako je jasný, pohádka. Ale jako Ivor byl fakt jako trošku víc, jako víc přízemní, nebo jako víc... Syrovej, přesně jako ten hardware podobně, to no, tam bylo prostě, no, že to bylo tak, podobného. To byla prostě vážná sci-fi. Akorát ta hra tady jako prošuměla a je to strašně škoda, protože by byla úplně boží na modování teda. Jak by byla na modování? Nebo boží? Jako něco tam je, ale... Lesku, jo, něco tam je. Znáte, ale... znáte Babylon 5, znáte? No samozřejmě. A viděl jsi, jak tam udělali celý ten svět toho Babylonu 5? Jak tam opravdu je vymodelovaný v tomhle tom, jsou mody. Viděl, Babylon 5, to je Babylon, ten nádherný. Babylon 5 mod je lepší pro Free Space. A oslý můstek. A už ho máš tam. Ale jako právě, že díky tomu, že jsem strávil docela dost času tím, abych se naučil ovládat Ivor, protože ten film byl fakt skvělý. A ještě k tomu jsem v té době žral ten Babylon jako hodně. A teď jsem zjistil, že tam fakt můžu okolo toho Babylonu lítat, že jsou tam ty lodě, no, prostě těch narnů a všeho to tam jako je. A jsou tam dokonce udělali už nějaký mise. Tak jsem z toho byl fakt jako strašně nadšený a musím říct, že jsem tam jako nějakou tu chvilku strávil. No, to jo. A ostatně Ivor, to je podobná doba, jako je Descent Free Space a tak dál, že jo, protože to byla v podstatě jako hra, která je do dneška. Společně s tou další hrou, o který ještě bude se trvě rozdělat mluvil, ale já jenom teď to stopuji, že to byl zároveň pro mě moment, kdy já jsem z těch vesmírných simulátorů začal nějakým způsobem vypadávat, že prostě bylo jich docela dost, ten výběr byl docela pestrý, a Ivor mě bohužel teda minul a to možná by mě jako zní to no, jako jsem, přesně right. Ono tady jako ale... ta distribuce té hry byla nějaká brutál zoufalá. To... No nikdo mi ji nepřinesl domů. Ale pro mě to byla taky jako na dlouhý léta poslední. Tahle jako vůbec hra z vesmíru, když nepočítám Eve, který tomu se určitě dostaneme, který jsem jako hrál jako pak sporadicky, ale v podstatě od začátku s obrovskýma
několika letejma pauzama, jo, to, k tomu se pak dostaneme. Ale pro, jako, kromě teda toho EVE, to byla na dlouhý léta poslední hra. Já si jsem, prostě jsem začal na ten EverQuest. A tam už to všichni znají. Tam už to všichni znají a tam mám prostě nahraný pořádně prostě třeba 300 dnů čistého času dohromady. No to je jasný, že mi těch her uteklo mraky. No. To je jasný. Já jsem EverQuest teda nezačal hrát, ale prostě ty vesmírný simulátory pro mě ztratily nějaký, jako už mi to vlastně, nelíbily se mi ty světy, nebo jako i když to bylo, i když to bylo třeba ukotvený v nějakém jakože reálném vesmíru, tak většinou, já obecně to mám jako takový období jako ve hrách, kdy ta grafika začala, privatý, tak to je ještě zpátky, fakt myslím kolem roku 2000 a dál. Jo. To znamená, že ty XK. No, jako třeba XK, přitom zrovna XK vypadá ještě docela dobře, ale prostě objevuje se spousta takových různých jako variant s výjimkou prostě Freelancera, nebo je patře, dostaneme se k němu. No tak ten je v té samé době, který, ale že? No jasně, to byla ta jediná výjimka, která prostě mi vypadala jako na pohled se mi líbila. Všechno dostaní to byly taky ty vošklivý prostě v 3D studiu nebo v čem dělaný prostě takový paňáci, který tam něco jako vyprávili, strašně tam chrleli nějakou expozici o tom, jak galaxie, tohle galaxie, dáme to auto, prostě nechte mě umřít. Ale no tak. No ne, mě to opravdu nelíbilo. Já jsem hrál ty demo, protože to vycházelo na těch CDčkách, prostě nebavilo mě to, dokud nepřišel Freelancer. Nevím, jestli teda chcem skočit Freelancer. Ale já myslím, že můžem skočit Freelancer, ale proč ne? Ještě tak jo, tam, tak my půjdeme na kafe, Petře. Ještě jsou tam zajímavý tituly právě. To je přelom století, že? To je prostě 97, třeba až 2.1, tuším, že Freelancer byl 2.1. To nevím z hlavy, ale nevím. V mezičase tam byly ještě jako různý nějaký pokusy, ale tyhle hry primárně uspěly a zároveň to zavřeli na určitou dobu jako pro mainstream. Tyhle hry fakt jako zavřeli vesmírný simulátory, na mainstream byl to Privateer, Starlancer, Freelancer. Jo. Tady tyhle tři hry, všechno Chris Roberts, případně jako jeho brácha, když Chris vypadl, tak to fakt uzavřeli a pak už byly projekty, které jako nějaký byly, vys jako Němci z Egosoftu prostě s XKem, ale Freelancer byla fakt jako, co si pamatuju, poslední hra, která byla určená jako od začátku marketingově prostě všim jako pro masy. To bylo jako jakádovější trošičku samozřejmě proti třeba tomu iWaru. Jako já vlastně jsem dát na myši pozor, takže jsem mohl jako využít ten skill z toho X-Wingu. No, protože Chris Roberts jako troufnu si říct, že zatím ještě do Star Citizen jako tam je to trošku něco jiného, tam už ta hra je víc jako ovládání propracovaná a tak dál, ale Freelancer byl fakt přístupný, aniž by byl idiotský ta hra, i co se týče ovládání, měli tam fakt boží systém, na Space prostě si měnil ty módy, jako teďka řídím planetku, teda raketu. Yes. A teďka si měřím, jako fakt to bylo úplně super, ale hlavně ty hry jako chcíply pro mainstream tady potom, a zároveň strašně nastartovali moderskou scénu, ale úplně neuvěřitelně prostě. No, Descent a Freelancer, jako Free Space a Freelancer, jako do dneška fakt ty komunity žijou úplně božsky a já jsem v té chvíli právě objevil celou tady tu scénu a žil si, můžu s těma hrama žít jako v podstatě dodnes, jako tam vznikají fakt úplně boží věci, jako. Včetně různých předělávek, jako Hvězdnej válek, více či méně povedených, Babylon 5, že jo, a tak dál. Jako... Pan Prsten. Já jsem nestrádal v podstatě, jako. Akorát mě trošku štvalo, že jako nejsou ty nové hry, že jo. Ale jako s tímhle se dá žít jako do dneška. Taky se dá, jako taky s tím žiju. Taky se dá žít bez toho samozřejmě. A já třeba, co se týká toho Freelancera, tak mě bavil, ale právě jako jsem hrál něco jiného. Tak jako do dneška mě mrzí, že třeba tam jsem tomu dal daleko míň, než bych jako třeba rád. A jako pak jsem se k tomu párkrát jako vrátil, už to nebylo, On totiž jako když to začneš hrát, když si chceš dát tu kampaň, tak je to klasický jako pomalej rozjezd, jo. A než se dostaneš do té fáze, kdy už teda i v tom singlu samotným, už si v zásadě jako děláš, co chceš a tak dál, tak to fakt trvá jako docela dlouho a jako přece jenom už ta grafika není tak wow, jako byla jako tehda a už to nemá ten efekt, ale ta hra žije hlavně jako v těch velkých multiplayerových modech, kde tu ekonomiku dělají fakt lidi. Ale je to jako asi tak na jednom promile toho, co se děje třeba v EVE, že jo, ale pořád je to... K tomu se dostaneme. Ano, pořád je to jako udávaný lidma a funguje to, takže já jako, když mě to popadne, tak do té hry se jako strašně rád vracím, protože... To je super.
tu mám nainstalovanou pořád, jako čistá instalace systému znamená, že si nainstaluju všechny programy pro práci a freelancer, že? Je důležitý mít ten pevný bod a smír. Je to tak? Pak můžeš pohnout i planetou. Akorát je strašně šajze, že zatímco koupíš prostě na Steamu nebo Gogu upravený verze všeho, tak freelancer se nedá sehnat nikde digitálně, není. A je to kvůli tomu, že to je Microsoft? V zásadě asi... Já mám někde doma originálku. Já mám těch verzí mnoho, ale jako... Ale neprodává se nikde, jako, a je to asi kvůli tomu, že to je Microsoft, jako, já nevím, nějaký... Že to nepustí prostě. My tam ve dnes taky nemáš normálně dostupné, jako někde na Steamu nebo tohle, jo, což je trošku pitomý, protože to je jako... Člověk by to na tom Gogu teda čekal. Přesně ta hra, kterou... Kdyby jako, to prodala někde na svým něčem, tak která by se lidem jako fakt líbila, protože jako je komplexní, zajímavá a je jako přístupná. A je to přístupný, jo? To je pravda. To je fakt jako jeden, myslím, že z vesmírných simulátorů obecně bych se nebál říct, poměru toho, co to nabízí, že to není triviální a zároveň jak to, jak do toho můžeš fakt naskočit bez nějakého studování tady. Já se divím, že ještě Robert nepřišel, nehodil prostě někomu v Microsoftu nějaký bakšiš na stůl, říká, vy s tím stejně prdlej sděláte naval, já to vydám jako tady nějaký týr, jako vybereme tady 150 milionů, tady to máte zadarmo, že? Cashby. Teda já už to nepotřebuju, ale... kdo to vlastně hrál v tom Privateeru? Někdo tam hrál jako i známější herec. No to je jedno, to je seba. Já jsem ty herce tehdy vůbec neznal, že jo, akorát byli boží. já jsem si jako dlouhý tam myslel, že to byl někdo úplně jiný. A pak nějak mi to docvaklo, že to byl myslím zrovna Cliff Owen, no. Někdo takovej. To byla taková ta éra, že o těch FMV věcí, kde právě se začaly objevovat víc slavných herců a tam to záměně pomíchaný, že tam nehrál Denis Hopper, že jo, tam nehrál. Jo, tak to taky, ale jsem třeba Wing Commander v tom... Tak ten je... Ten to nastartoval úplně. Jo. Dokonce se tradoval, že zrovna v tom třetím, že která kromě toho Marka Hamilla a... Ježišmarja, to je taky hrozný v tomhle tomu stáří, už jako s těma jako jménama, jo. Je to fakt těžký. Je toho admirála. Jo, to hrál Malcolm McDowell. Takže tam hrála nějaká známá pornoherečka, ale i když jsem se koukal, tak jsem na to nepočel. Já moc rozkoučí. Můžete nám, jestli na to někdo, jestli na někdo víte, tak pošlete, jako budem rádi. Jo. Tak Malcolm McDowell hrál v Caligulovi, což bylo taky trošku porno, tak jestli nemysleli jeho. Ne, to určitě ne. Nebo to ani nejde, jenom, že se to tradovalo. No a hlavně to, že jo, toho šílence, že jo, hrál Biff ze Zpátky do budoucnosti. Jo. Nevím, jeho jméno, řeknu Biff ze Zpátky do budoucnosti, každý ví, o koho jde. Ale já teda musím ještě teď využít toho, než skočíme do nějaký třeba k té Eve, což se už nabízí, bačte 23, že jo, myslím. Tak já jsem si uvědomil, že nesmím opomenout v rámci X-Wingu, protože vyšel pak X-Wing vs. TIE Fighter, což bylo spíš jako multiplayerová záležitost, nebo prostě stálo to na těch dogfightech, ale hlavně byl X-Wing Alliance. A to je pro mě teda naprosto zásadní vesmírný simulátor, nejenom proto, že to byly hvězdní války, ale a připomněl mi to ten Wing Commander, to znamená prostě vesmírný simulátor, který má silnou příběhovou linku, jo? Investují tam do těch herců, prostě aby vyprávěl nějaký příběh, ten příběh jako není úplně marný. A X-Wing Alliance je pro mě to prostě vůbec to nebyla žádná střílečka, vůbec to nebyl koridor, byť teda samozřejmě to byly mise, nebyl to otevřený vesmír, ale mělo to naprosto úžasný, silný, originální příběh zasazený do takhle jako teda provařeného světa, který podle mě obstojí jako sám o sobě a strašně vlastně se mi na tom líbilo a to je to, co mi možná třeba scházelo pak v těch jiných simulátorech, to, co se mi nelíbily, jako vizuálně třeba, že to vytváří takový ten svět, že buď letíš tu misi, ale pak někam přiletíš a teď tam je buď nějaký meny, nebo nějaký ve Freelancerově ty různý planety, ty bary, jo, ty prostě ty mimozemský, taková ta jako takový ten... Že to není jenom, že ti někdo furt říká jako přes rádio nějaký hlášky. Že to jako... není přesně, že to není takový to bezpohlavní prostě, protože ten vesmír přece, jo, můžeš tam vymyslet hezký galaxie na pozadí, který se nejsou moc reálný, ale prostě bude to hezký, ale tohle dostávalo to takový jako punc z toho světa, ve kterém vlastně trávíš čas touhle kariérou. A v tom X-Wing Alliance úplně nejlepší bylo, jak si sbíral ty suvenýry. A pak postupně tu svoji kajutu jsem měl plnou těch různých suvenýrů, krásně prostě nakreslených, jo, tamhle uražený křídlo z TIE Fightera nebo něčeho, tamhle nějaká prostě flaška, nějaký brandy. No,
Fakt jako, jako to mi... Tohle bych teda úplně zapomněl. No ne, tak pro mě to jako byla součást toho zážitku. Bary právě. A bary jsou vlastně důležitý teda ve hrách. No. I jinak, jako nejsou špatný. No, jako, nic, jako jsou dobrý sami o sobě, ale jo, jako hraje to určitou roli, protože pak byla ještě spousta jako her mezi tím, který... Já jsem si teď musel vyhrát, protože přesně vím, který to jsou, ale zapomněl jsem jména. Jo, třeba hra, jsem říkal, už taky nejsi nejmladší. No, abych neplácal blbosti, hra, která se jmenuje Mace Griffin Bounty Hunter. Dělali to lidi, kteří dělali Richard Burns Rally, to znamená jako to studio legendární pro Richard Burns Rally, no. Jsou to lidi z Warthog, ale tohle byla konzolová i PCčková záležitost, která byla něco, která byla strašně otevřená, něco podobného k X-ko, akorát, že jako víc semknutý a ne tak šajze, když to jako řeknu v určitým slova smyslu. A ta hra úplně prolítla, oni na tom prodělali strašný prachy, tuším, nevím, kdo to vydával, asi Warneri nebo kdo tenkrát, prodělali na tom a jako byl to strašný průšvih. A já vím, že tenkrát jsem jako pár let psal, tak se to psalo, jakože prostě, no, tak ty vesmírné hry fakt už jsou úplně out, jako na konto, i na konto týhle hry, že jo. Pak se pokoušeli Němci z Askarudu, prostě Dark Star One. Což nebylo úplně špatný. Ta hra byla fajn, jako by bavila, měli tam dokonce i, nevím, jestli tam měli bary, to ne, ale to bylo, měli tam ty sekce jako na palubách. To jako, byla po dlouhé době vlastně první simulátor, no, potom mým období Temna, který jsem vyzkoušel. Tam byla interakce, a to byla strašně, ta hra byla brutálně jednoduchá, jako ta jako střílečka. Ale měl si tam pěkný scenérie, mohl si tam jako určitá míra jako volnosti tam byla a tak dál. Takže jako ve výsledku jí hodnotím kladně, že jo, ale pak už úplně jako kaput, to bylo 2005 a pak nic, jako pak už teda, já třeba X-ka mám rád, jako mě to jako nějakým divným způsobem, ale je to uchylárna, jako je to fakt uchylárna, protože mě to baví, přeci mi tam strašně věcí strašně vadí, teď už to teda změnili v tom posledním, ale tam zase pokazili spoustu těch věcí. Kokpit ti chybí. Já mám rád kokpit. Já chci vidět tu přístrojovou desku, že? A tohle X-ka neměli. To si užiješ v tom Dangeru, samozřejmě. To, jasně, ale tohle X-ka neměli, že? Tam si se díval prostě jako přes to sklo, jako first person. A ono to prostě ten zážitek jako není, jo, tak silný, že? Jenže Petře, nač hrát X-ko, když máš i v online? To je jako, to byl můj zásadní dilema, protože prostě... Pro mě to X-ko, bylo... X-ko je pro mě i v online, i v offline. A to... Hele, jako zásadní dilema se v mém případě řeší, já chci řídit loďku sám, přímo. Jo, i jsem fakt zkoušel ještě. Jo, a to je ale teda bizarní, protože to jsem nikdy nepochopil přesně ten argument. Já se to... Skočím do toho rovnýma nohama, protože tak vrátit, pač si začít, začínám, ale že nikdy nepochopím, proč lidem, který, nebo jakože, pochopím, že lidi nebaví Eve, ale nechápu, proč je problém, že velkou loď nemůžeš řídit přímo, jako co čeká, že prostě ten battle cruiser nebo něco, nedej bože většího, že tam je jeden joystick, který prostě... Ne, Lukáši, to není, nehledě na to, to můžeš, není problém. Jo. Nehledě na to, ve skutečnosti můžeš, ale to už je pak taková vyšší dívčí, jo. Ale jsou tam opravdu lidi, kteří ty opravdu můžou určovat ten směr, kterým to zrovna poletí. Jasně. Který opravdu s tím jako umějí natolik, že fakt jako třeba se jako balancují na nějaký akorát vzdálenosti, aby rozhodili prostě někomu nějakou tu elektroniku. Tam je to jako, to jsou jako hodně složitý, to jsou jako hodně složitý věci. Samozřejmě v zásadě máš úplnou pravdu, jo. Úplně hlavní rozdíl mezi Elite Dangerous, když už do toho skáčem rovnýma nohama, a třeba tím Evem, je v tom, že v Evu prostě řeknu, hele, okolo tohohle z toho velkého kruž ve vzdálenosti 5 kilometrů, tak máš něž čudlík a začne se kroužit. Chceš v Elite Dangerous prostě Elite Dangerous kroužit? Tak si kruž, tady máš joystick, no, a ukáž, jak to dokážeš. To je, jo, jako o tom jde. To je samozřejmě, úplně jiný kafe, jo, v tomhle tom ohledu. Ale zase samozřejmě jako ten Eve to jako vynahrál zase tam jiný věci, úplně jiná věc. Hlavně pilotuješ úplně jiný jako mašiny, že? Nebo jasně, jsou tam stíhačky, jsou tam prostě malý. Jo, jako zastává na Honda, teď jsem okolo ní letěl z Rovinka včera, to je jako velká věc. Jo. Tam je vždycky krásný, ano, jsme v tom rovnýma nohama, když vylítáš z doku v Eve Online, na začátku, když začínáš, teď máš, nebo přejdeš třeba z té stíhačky z úvodní na nějaký, nevím, na nějaký, ještě já jsem zapomněl, já jsem lítal s takovým
od V se to jmenovalo, za Galentiany, no to je jedno, prostě s něčím středně velká. Dobře, prostě, já jsem to jako Cruiser, Battle Cruiser. Podle mě to Cruiser ještě. Jako jenom, Cruiser, no. No to je jedno, prostě s něčím, jako přešel jsem z té první třídy na vojednu jako vejš. Jako to byl jenom Destroyer v tom případě. Ok, tak a říkal jsem si jako... Regatama jsou Destroyer. Jo. A říkal jsem si, jako, no tak to mám jako velkou loď a teďka vyletíš z toho doku a najednou se tam materiál se prostě na tebou něco. To je jak ta scéna z prvních Hvězdných válek, když prostě letí ta korveta a pak letí ta velká loď. A já to pravděpodobně byl stejně jenom freighter. No jasně, samozřejmě to bylo něco... Pravděpodobně si neviděl jako Titána, jsi viděl jako freighter. Na vlastní oči jsem Titána samozřejmě neviděl, to jako... To je prostě ještě na to nejkouzelnější, protože Titána samozřejmě nezarukuješ a spoustu jiných věcí nezarukuješ, jako, ale už jenom ty středně velký, přesně nákladňáky a teď jako kolem to letí a říkáš si, OK, asi mě ještě čeká dlouhá cesta. Ne? Ale cesta fakt dlouhá. Já bohužel jako z těch zkušeností s Sifonolem moc nemám. Jako, mně by se ta hra strašně líbila, ale je tak strašně náročná a jako časově, jako časově. Tam potřebuješ podle mě ho trošičku jako guide, nějaký někoho, kdo tě v tom jako povede. Protože ve skutečnosti, samozřejmě, je to strašně moc obrovský a strašně moc komplikovaný, ale vlastně ty nepotřebuješ to najednou vstřebat, ono to ani nejde. Jo? No, ty potřebuješ vstřebat malou část. Ku příkladu prostě opravdu si říct, že se jako dáš dohromady s nějakýma lidma, který udělají partičku, která tam bude jako dělat jednu věc, že na kraji prostě těch jako už nehlídaných sektorů prostě budou vyvolávat jako drobnější šarvátky. No a v té partičce má každý nějakou svoji úlohu. Ty samozřejmě nemáš, řekněme na začátku, žádný skilly v podstatě na nic. Ale během týdne, ani ne, můžeš vyskillovat v podstatě jako taklera, který si veme mrňavou lodičku, s kterou neumí nic moc jiného, než opravdu rychle lítat. Ale opravdu rychle, to letí prostě 3 km za vteřinu a fakt než se kdokoliv vohne, tak ty prostě seš u něj, lítáš okolo něj takhle rychle a jediný, co uděláš je, že mu v podstatě totálně dumpneš senzory, zabrzdíš ho a prostě mu zničíš warp, aby nemohl nikam vypadnout. A ostatní už zařídí zbytek. A jako mezi tím budeš chápat, co dělají ty ostatní, budete se spolu bavit a za nějakou dobu vlastně zjistíš, že není žádný problém, abys měl potom vedle ještě destroyera, kterým budeš jako scavengeovat prostě co z něj zbyde a pak hold jako se mezi tím naučíš ty kanóny a jako vlastně najednou za měsíc zjistíš, že už tam jako děláš docela dost věcí. Jasně. Jo, ale musíš se jako fakt se musí pomalých kouskách, protože no. ten svět to EU je prostě. Mně přijde tam prostě problém, když do toho lidi skočí rovnýma nohama s tím, že jako chtějí pochopit všechno, chtějí pochopit, jak se těží, jak se dělá tohle, jak se bojuje, jak se tohle. A jako a ještě navíc si to řídí celý joystickem, tak to je úplně hlavně chtějí jako vyhrát nějaký ty boje. Přesně tak, a chtějí se dostat nějakému endgameu třeba, jako, což prostě ten, jako, ano. Nevím, co je v endgame, podle mě nějaká vysoká jako špionáž nebo politika, ale že... Já jsem začínal docela pozdě, podle mě 2005 nebo 6. Já byl větě. Kdy už byl, no tak to je. Kdy už tam byl třeba, kdy už tam byl tutorial. Já jsem právě hrál jenom betu, že jo, protože... jsem o tom psal, no, ale pak už ne. Že ta hra podle mě není jako těžká na jako pochopení těch základů, jak tam lítat. Jenom prostě musíš jako se smířit a musíš přijmout to, že nehraješ simulátor, kdybys takhle radil tou myší, ale kde to je v pohodě. Akorát já třeba jako se bojím, že v momentě, kdybych se rozhodl, hele, tak prostě chci to hrát teďka a klidně by to trvalo 14 dní, 3 týdny, bych nemohl toho hrát nic jiného. Hele, to není tak úplně pravda, jo? Čistě kvůli soustředění jako a vstřebání ne, jako... Ty jednotlivé části fakt nejsou těžký, jo? Ty samozřejmě v okamžiku, kdyby si chtěl, dobrý, jako nezačal bys jenom u tohohle, protože to je opravdu věc, kterou pochopíš za 10 minut, jo? Bys mohl hrát cokoliv dalšího, jo? Ale samozřejmě učil by ses malinko pohybovat s to lidí a tak. A oni mimochodem, já nevím, kdy jste naposledy tam zkoušeli začínat, ale už... nevím před kolika lety, tam přidali poměrně slušný začátečnický jako vlastně mise, kde strávíš fakt jako jeden večer tím, že ti vysvětlí spousty věcí. Samozřejmě rovnou neudělali to moc chytře, protože rovnou na začátku jako vysvětlovat někomu, jak se opravdu jako triangulují ve vesmíru jako ty anomálky. Jo. To prostě je fakt složitý. To se dělá bavlo, opravdu jako realisticky. To mě, jako to mě bavlo nejvíc. Trochu realisticky v tom, že prostě se vystřelej, jako máš sondy, který vystřelejí vlastně jako se na různý místa prostě v tom vesmíru, protože si tam máš mapu, přesně si ukážeš, kam chceš, aby se vystřelili, jsou příšerně rychlí, tam vlítnou hned
a ty v podstatě jim nastavíš citlivost, jako co vidí. A ona okolo sebe udělá kouli a zjistí, jestli v té kouli něco je. Aha. No a vystřelíš jinou sondu vedle a ta udělá taky tu kouli. A musíš udělat tak, aby se ty koule trochu překrývaly. A logicky, když tam něco je, jo, tak ty jenom, ta jedna sonda ti řekne, je to někde v téhle kouli. Jo, víš málo. Ale když ty těch sondáš jako 4 chytře okolo sebe, tak najednou už to umíš triangulovat docela dobře. Aha. A čím menší tu kouli uděláš, tím je to přesnější. Takže ty vlastně jako na začátku v obrovský kole, teď se ti zjistí, že někde tady v tomhle tom prostoru, tak to tam jako smrskneš, chytře to tam rozmístíš. No, jako naučit se to dobře. Ale není odměna, žádná sranda. Odměna, jo, no, odměna je, že tam pak celý večer skenuješ a najdeš pár věcí a většinou už je našel někdo před tebou, zase ta odměna opatrně. Jako občas, jo. Když pak skočíš tou červí díru a tam dostaneš strašně do držky. Odměna, tak jako ne? Skákat jen tak do té červí díry, jaký není, tak to musíš mít nějakou zaklokovanou loď. Jako. Ale to byla moje jako právě specialita. Já jsem obecně... Co jsem ocenil naiv nejvíc, ne nutně jako tohle to proubování, ale to, že vlastně to fakt, tam se fakt můžeš realizovat to, co chceš dělat. Jestli se chceš jako stát součástí té politiky, nebo prostě být dobrý, já nevím, třeba velitel nějakých letek, nebo větších nějakých formací, nebo chceš být dobrý těžař, nebo chceš být průzkumník. Je strašně prostě baví obecně hrát průzkumovat. A tohle pro mě bylo úplně jako voda na mě. No já se na to hrozně samozřejmě těším, ale chci říct, že tohle bylo pro mě to že v kombinaci ještě s jednou věcí, kterou na EVE ocením úplně nejvíc, je, že normální onlineovce, a opravdu mi, pokud se mi, já myslím, že to tak dost funguje, samozřejmě jsou výjimky, vidíš prostě někoho, kdo má nějakou zbroj, nebo nějaký stroj a pokud to hraješ díl, tak víš, jo, tak ten, to je, on je klerik, nebo jo, on je tenhle, on má tenhle level nejspíš a udělá si tohle a tohle. V EVE můžeš potkat někoho s nějakou lodí, kterou samozřejmě znáš, ale jako nevíš, respektive můžeš se stát jako lecos, jo. A tohle se mi právě nádherně stalo v jedné červí díře, kde jsem prostě naprosto v první, do který jsem skočil, se svojí prostě vypiplanou lodičkou, ještě takový naivní, skočil jsem do červí díry a měl jsem loď, která, a byl jsem prostě příslušník národa, který se specializuje na armor, na silný prostě, že fakt jako ta loď vydrží, že prostě je celý tam stlučený, je tam 5 vrstev, podobně jako tady ve studiu, takže to prostě vydrží všechno. Ale já jsem ve skutečnosti tu loď celou táhnul na štíty, prostě úplně možná jako, ne úplně nesmyslně, měl jsem to trošku spočítaný, ale prostě bylo to hrozně nestandardní. A tak jsem tam tak skočil ty červí díry, jsem tam tak jako kochal a zatím jsem se kochal, tak tam skočil nějaký jiný prostě pilot, který přesně... Já jenom udělám malou odbočku, když jste v díře, když se bavím pohýv, tak když jste v díře, tak samozřejmě nikdy nesmíte spustit v oko prostě z jako radaru, co se děje okolo vás. V podstatě každých, já nevím, asi 20 vteřin se tam musíte podívat, jinak ano. Na 90% ano. Špatně dopadnete. A zatímco, ano, to si řekl velmi přesně, protože já jsem spustil oko, abych se pokochal, co to tam je v tom v té dimenzi jiný, nebo teda v jiný gale, nebo já nevím, kam to přesně vedlo. Co to tady je za nějaký kapsel, stanice, no, no, co tam je za stanice a co to je za nepřátelé, tam nějaký v dálce, teda jako bezpečný dálnosti. No a mezi tím samozřejmě tam skočil jiný člověk, který velmi dobře věděl, že tam bude lovit tyhle ty idioty, co prostě se rozkoukávají a spustí oko z radaru. A myslel si ale, že mě prostě jednu šlehou prostě bomby, že mě prostě odpálí, protože bych měl mít správně štíty, prostě velmi směšný a prostě půjdu okamžitě. Že já jsem měl tak nabušený a přebušený vlastně štíty, že prostě najednou jsem si všiml, že mi teda jako skoro zmizeli. Ale viděl jsem úplně, jako domyšlel jsem si reakci toho člověka, který prostě očekával ten snadný, jako tu snadnou kořist. Já jsem si teda z těch uvědomil, co se sakra děje, stihnul jsem to vrátit a prostě dostal jsem ho, protože prostě nečekal tuhle tu zvláštní, jako ne, že by to byla nějaká moje geniální taktika, vůbec nebyl, já jsem prostě spekla štěstí, ale přesně, že to nebylo takový to... No, on to byl pravděpodobně nějaký trošičku možná. Možná to bylo tak, jo, evidentně no, ale chci říct prostě, jakože v jiný onlineovce prostě bys viděl, že tady ten člověk má evidentně tenhle level, protože je v této oblasti, kam se chodí s těma levelama a má tenhle meč, který asi udělá tohle. Tím pádem je to takový, jako ne, že by to, ne, nechci teď jako bagatelizovat jiný onlineovky, ale přijme, že v tom EVE je to dost dotažený. Hele, jako, tam je to max. Trošku, ne, že bych chtěl úplně to kazit. Ale zkaž to. Ale, no ne, jako máš samozřejmě částečně pravdu, jo, ale přeci jenom ty lidi, co to hrajou seriózně, tak opravdu fakt hrajou na to, že ty lodě mají jako special bonusy na něco. Jo, ježiš, tudíž, vůbec... tudíž, když mám někoho s tím prostě battle cruiserem, tak vím, že on má bonusy přesně jako na armor prostě jako 60% navíc. A pokud jede přes štíty, tak je to prostě magor. Jo, ne, jako já nevím, jestli to bylo samozřejmě tenhle případ. Jo, ale je velmi pravděpodobný, že má ten armor a že bude zatraceně těžký ho jako probít. To samý, když někdo má prostě tamhle nějakou nightmare, tak vím, že bude prostě jako
že pojede všechno přes ty štíty, prostě protože ona prostě má opravdu strašně moc těch jako dvojkových slotů a tam prostě se to prostě přes ty štíty a přes tu energii hraje, jo. A že prostě bych se měl sebrat a pokud za sebou nemám 4 další lidi a mám proti sobě tu nightmare, že bych měl vypadnout, jo. Tohle to vůbec nespochybuju, máš samozřejmě pravdu, to... že tam prostě budou ty, ale je tam prostor, ale musím právě, říct, že, je tam musím prostor říct, pro to překvapení. To B, jo. Je tam obrovský prostor pro to překvapení. Ty máš ve skutečnosti ohromnou pravdu. Teď se zase sám sebe uvádím. No je to divný, jo, ale máš jí, protože právě díky tomu, že tam je to vlastně daný, jo, se můžou stát věci, který pak fakt nikdo nečeká. Já měl třeba, jako, vím o chlapovi, který, že tam jsou třídy lodí. Jo, jsou tam ty základní fregaty, se kterými můžeš lítat opravdu vlastně okamžitě, jo. Jsou tam potom destroyery, na které se musíš nějakou dobu učit. Pak jsou tam jakoby ty ono to má několik ještě jako kategorií, jo. A řekněme, v té základní bojové jsou ty fregaty, destroyery, cruisery, battlecruisery, normální prostě battleshipy a potom mothershipy. To už je jako vlastně fakt jako to už jsou fakt obrovský mackové, na kterých se učíš, řekněme, já nevím, skoro rok, aby si s tím mohl lítat. Jsme jenom dodat, pro ty lidi, co neví, že skilly se tady vlastně učí časem, že negrinduješ nic, říkám, že to běží prostě. A když si vybereš něco blbýho, tak prostě pak seš v čoudu. No a pak jsou tam industriální lidi, kteří jako nejsou bojoví, jsou fakt jako zaměření třeba jako na tu těžbu, jsou zaměření na to, že vozejí náklady a tak dále, ale ty mají taky tyhle třídy, jo. A v podstatě jedna z těch největších industriálních lodí, ten Mothershipa, já myslím, že to jmenuje Rockwell, jako nejsem si úplně jistý už, myslím, že se to jmenuje Rockwell, to je fakt jako obrovský macek, jo. Samozřejmě, ještě co o EVE jsme neřekli, a je to jeden ze základních věcí, že ty lidi jsou neskutečně pyšní na to, když někoho sejmou. Existují žebříčky, kde se prostě se předhání v tom, za kolik milionů prostě jako tu loď jako sestřil, a pokud je to přes miliardu, nebo nedej bože několik, tak jako si prostě navzájem neuvěřitelně plácají po zádech a nevím všude, kde se plácají. To je jedno, ale o to jim hodně jde. No a vracím se zpátky, ten Rockwell už je jako opravdu drahá sranda. A on je obrovský. A tenhle ten chlapík, samozřejmě ta loď je primárně dělaná na to, že převeze neuvěřitelné množství rudy. Ona naopak má jako jediná schopnost, protože když se tam těží, tak samozřejmě pak se to musí rafinovat, ta ruda, což se dělá na stanicích. Ale samozřejmě jako převíst to a zrafinovat to je poměrně jako náročný. A tahleta loď umí normálně to stlačit, tu rudu, do takových kostek, který se pak jako rafinují a jako vejde se toho do ní vlastně strašně moc. Mm-hmm. Je to fakt jako obrovská věc. A pochopitelně je na to nějakým způsobem nafitovaná. No a ten chlapík, naprosto jako loď, která s tím vůbec nemá co dělat, jako nafitoval tak, že vlastně veškerý její, ono má obrovský hul. Jo. A tam v EVE jsou dvě základní možnosti, jak bojovat. Buď se bojuje tak, že se tankuje štítama, nebo se tankuje armorem. A štít je fakt, to je problém. A když vám probure štít, tak máte ten armor, a teď samozřejmě na to jsou různý armorové pumpy, které vám to tam vlastně cpou znova, ten armor tam dělá, jak vám to někdo do toho buší a tak. No, ale a potom, když vám zničí i ty štíty, i ten armor, tak už je jenom hul. A to je prostě jenom takový ten fakt jádro té lodi, no, který se prostě zničí a šlus. No jo. A on tankoval hulem. To se opravdu nedělá. To se nedělá. A to musíš být charakter, ale... Ne, ale jde o to, že on tam přes ty bonusy, jo, teď fakt nevím, narval, já nevím, že tam měl 400 tisíc. To je úplný nesmysl. Jo, prostě úplně nepředstavitelný množství hulu. A byl narvaný, a teď fakt nevím čím, jestli měl okolo sebe nějaký takový ty bomby, co to cílejí dokola, nebo co měl. Ale co vím, že prostě jeho specialitou bylo prostě se někde nechat chytit. Nechal si sebrat ty štíty, nechal si sebrat ten armor, a teď najednou oni zjistili, že takhle mu zničili štíty armor, hurá, zničíme jako roku a to znamená, že nikdy nepovedlo. No a v ten moment on vlastně jako prostě zjistil, že ten armor ani nešáhnul, že ten hul ani nešáhnul. A načiž on tam prostě zapnul prostě tu zkázu dokola, prostě zežvejkal. Prostě. Super. Jo, jako... Která hra z vás to má? Jo? Tak no nemá, to je jako, nemá. A, jako ne, že bych něco takového udělal jsem jednou podobnou věc. Tam není nic bezpečného v tom EVE. Samozřejmě všichni víme, co se událo, že jo, loni, prostě jako Jita, Burns a podobně. A
V zásadě jde o to, že jsou tam jako hlídaný sektory ve vesmíru, kde vlastně když na vás někdo zautočí, tak ho za chvilku někdo sejme. Jenomže lidi vlastně se k tomu dokázali postavit tak, že vlastně za loď nebo s lodí, která stojí nějakých 20-30 milionů, oni dokážou vyvinout ohromnou damage a vlastně ten nákladňák, který žádnou obranu nemá, zničej před tím, než na něj přilítnou ty policajti. Ty policajti je sice zničej, ale jejich kámoši prostě v letce vlastně vemou ty trosky z té vaší zničený lodi, který stojí klidně miliardu i víc. Jo? A oni na tom neskutečně vydělá. Jo? Takže vás proskenujou, v ten moment vás prostě zablokují, abyste nemohli odvarpovat, zničej. No. A právě, že vybírají se na to ty lodi, přesně podle toho, jak vypadají. No. A tak jsem, protože mi takhle, samozřejmě jsem takhle přišel o loď, ne, že ne, jo. A právě se mě to hrozně naštvalo, takže jsem si vzal toho industriála, co mám. Mám samozřejmě třeba všechny skilly, které vůbec na štíty jdou udělat, mám na max, jo. A to samozřejmě neznamená moc, ale jako je to důležitý. A samozřejmě jsem tam dal v podstatě úplně všechno, co... Ten industriál má, jeho největší výhoda je, že uveze hodně karga, jo. Ale samozřejmě, když se na to vybodnu a vlastně na to kargo si řeknu, že ho klidně jako budu mít malinko, tak na to můžu vlastně navesit hodně moc plátování. Hodně moc. Což přesně od toho industriála nikdo nečeká. Jo. A když do toho dám něco, co je docela drahý, řádově za 100 milionů, a není to tak velký, aby se to do toho ještě vešlo. Jo. Protože ten skill na toho industriála mám ohromný, to znamená, tam díky, čím mám větší skill, tím vlastně do toho naskládám víc karga, asi kvůli logistice, nevím čeho. Jo, tak vlastně stejně se to do toho vešlo, i když by už vlastně nemuselo. No a tak se mi přesně stalo to, že jsem prostě dojel někam, kde byl nějaký rusák a ten na mě spustil teda ty salvy a ten industriál, který normálně má šlupku okolo, já nevím, 4 tisíc prostě jako nějakých těch hitpointů, tak měl prostě asi, nevím, 45 nebo 50 a on mě teda dokázal sebrat asi 30, on byl fakt dobrý. Ale nesebral všechno. Přilítli. A on mi teda pak psal, jak to mám jako nafitovaný, jestli bych mu to neposlal, že to tohle jako ještě jako neviděl. To je přesně ono. Takže jako sice na jednu stranu jako nemáš pravdu, protože ty lidi opravdu to využívají, ty funkce toho. Jak to, jo, jo. Ale přesně díky tomu, že to využívají, a já vím, že oni vědí, že já to budu využívat, tak se to dá přesně jako obejít. Přesně kvůli tomu je to unikátní hra, že jo? A to jako... Jenom to je vidět i zvenku. Bohužel, jak ty si, já to vrátím úplně na začátek, jak jsi říkal, že je těžký se jí naučit, tak že je potřeba do toho investovat čas, tak myslím si, že bohužel do EVE je potřeba investovat čas, pokud z toho chceš vytřískat něco víc než jenom nějaký solo lítání a proskoumání vesmíru. Protože bez zapojení se do nějakých těch struktur. To je vždycky právě. A tam už musíš prostě věnovat podle mě. To je to, jako můžeš solovat jako třeba ještě těžař podle mě, ale víš, co, když si chceš užít fakt ten, podle mě to nejlepší, co ta hra nabízí, tak to nabízí společně s dalšíma hráči. Hele, ale tam třeba udělali, já nevím, v který té expanzi to bylo, ale jsou tam ty expeditions. Mm-hmm. A to můžeš jako lítat solo, jako samozřejmě s nějakýma té dvojkovýma loděma malejma. Jo, a ale jako, to nejlepší, co ta hra podle mě nabízí. To není, ale tak zase to může být pro každého něco jiného. To je pravda. Prostě já jsem žil nějakou dobu jako v té díře s nějakou jako korporací. Ono to je taky nuda. Jo. Jako, vyděláš tam strašný prachy samozřejmě, ale v podstatě zase nevystrčíš nos do normálního vesmíru. Zažil jsem, když nám jako přepadly prostě jako tu naší prostě jako tu naší stanici, že jo, vesmíru a jsme se s nima vyjednávali, jestli byla za nějaký x miliard, ne, jako 17 let a to jako nechtěli. Tam je dobrý jenom vlastně, tak my házíme těma penězma, že v EVE má ještě tu unikátní vlastnost, že vlastně tam si můžeš za herní měnu nakupovat herní čas. To znamená, že je to převoditelný do skutečných peněz. A toho nedostáváš ty jiný grány, že? Oni už to okoukali i jinde, mám pocit. Jako jo, ale jakože tady... Ty fakt, to vymyslel, ty flexy jsou samozřejmě... Jak se hlavně zmínil, že prostě lidi se trumfují miliony, miliardy, tak ono pak se to dá ještě navíc přepočítat na ty dolary, tam to pak taky občas může bolet. Je to tak, no tak, jo, když někomu zničí loď za prostě 14 miliard, což jsem jako nezažil na vlastní kůži, teda to tak ne, že já ani nemám, jo. Jako, jak to tají, aby mu někdo nedostal. Mám jednu Nightmare, ale není takhle vybavená. Prostě tam tak, tak 1,2. Je určitě víc nějak jako víc ne, očekávatelně vybavená. Víc jsem do ní jako fakt neměl jako na to do ní narvat, ale tam právě jako, když máte tu svoji vlastní základnu, pak tam žijete, je úplně jiný styl toho hraní, jo. Zase za půl roku toho máš plný zuby a jdeš do toho normálního vesmíru, teď se tam dají vylacovat ty války mezi těma korporacemi, ale to tam je to tam jako špionáž, strašně taková, moc. To, takový, ty, že, ten to už je vlastně jako
to už je takový napůl real life, jako, no, tam se dělou strašné věci. Já nevím, třeba poslední věc, co jsem já slyšel, že se tam jakoby udála, to už je taky půl roku dozadu, jsou ty incursions, jako fighty šílený. Jo. To už jsem vůbec nezachytil. Jo, tak incursions jsou v podstatě jako fighty, tam jde o to, že existují vlastně obrovský vlastně NPCčkový věci i v highseku, normálně v tom bezpečném, jako tý bezpečný části vesmíru, jsou vlastně jakoby obrovský lokace, kde jsou jako fakt extrémně silní nepřátelé a extrémně dobrý loot, ale je v podstatě nemožný se je jako jednoduše jako dostat. Hmm. A proto vlastně se zorganizovaly armády a teď já nevím, jedno se jmenuje nějak Valkyra projekt, ty jedou přes něco a jedny jedou přes štíty a jedny jedou přes armory právě, jako to jsou celý jako obrovský združení lidí. A vlastně vždycky někde ve smíru tyhle ty inclusion sajty jsou. Jo. A tam oni vlastně přilítnou a teď já se tam můžu přihlásit, musím mít odpovídající loď. Zná loď opravdu plus minus aspoň za toho skoro jako miliardu. Tak ne, můžu tam být jako pomocník i zmenšit nějakou. A vlastně pak jim tam nějakou dobu pomáhám, někdo to celý řídí, fakt organizuje, tam jsou jako úžasné organizace a pak je rozděluje ty prachy a v podstatě fakt jde o to, že tam je hromada jako lodí, který léčejí někoho. Teď člověk se musí naučit ty příkazy, který musí říkat, že jakmile na něj se soustředí ten útok, tak musí okamžitě ohlásit, že na něj jde ten útok. Ty, co léčejí, musí na něj jako se kompletně zaměřit, aby mu jako ty štíty nebo ten armor podle toho, v kterém tom projektu on jako byl. A oni vydělají strašný prachy za prostě x hodin, prostě oni vydělají, za dvě hodiny se dá vydělat 300 milionů. To je jako dobrý, jo. No, na ten EVE. Docela jo. No tak v real life asi jo, ale i na ten EVE je tohle to jako opravdu dobrý. Jo, to je prostě opravdu fajn. Za ten večer prostě fakt 300-400 jako se dá, jo. No a jenomže, zaprvé to má to nějaký úskalí. Zaprvé, když se vyhlásí, kde ten site je, tak samozřejmě lidi s těma opravdu extrémně drahýma loděma, který jsou, oni je mají fakt jako přizpůsobení jenom na ten jeden účel. To znamená, když tam třeba zrovna ta Nightmare, tak o tý vím, protože jí zrovna shodou okolností mám, a je to jedna z doporučených lodí v té jedné části, tak ta je opravdu, to je jenom jako damage output, nic jiného to nedělá. Jo. To znamená, že v okamžiku, kdy jako bych tam jel a někdo mě přepad, tak mě sejmou rychle, protože já vlastně jako tam nemám jako žádnou obranu, nebo obranu nějakou mám, ale nemám nic, že bych si mohl doplňovat. Jo? Je tam všechno zaměřené na ten output a vím, že ty štíty mi bude doplňovat někdo jiný. Jo? Ale právě, že jak to takhle fungovaly tyhle dvě sajty, tak se tyhle dvě organizace, tak vlastně se tam jako díky nějaký vnitřní politice se jako mezi sebou jako rozhádali. A teď nevím, jestli se rozhádali mezi sebou jako ty dvě sajty, anebo vevnitř se jako udělali nějaký odštěpky. Ale výsledek teda toho byl, že si to navzájem začali jako, že si navzájem začali kazit. A že vlastně v tenhle moment je to úplně, nebo v nějaký moment, když jsem se to já dozvěděl, to bylo úplně zabojkotovaný, že v okamžiku, kdy prostě jako se ty jako incursion sajty někde otevřeli, tak si to tam prostě vlítli oboje a navzájem si to tam kazili a jako nikdo nedostal nic. No. A vím, že si to navzájem jako bojkotovali, dokud jsem se o tom jako zajímal. Teď nevím, jestli to dál pokračuje nebo ne. Jo. A samozřejmě takový to plný špionáž, že jako se vloudí do té gildy těch druhých. A funguje, tam postupuje v těch rancích, dostává ty práva další. Ty práva. Co si vzpomínám, tak to byly úplně ty první jako fakt velký příběhy z EVE. Já si nespomínám přesně detaily, ale tak jako 6-7 let zpátky, kdy přesně jako tímhle stylem nějaký chlapík jim to tam totálně jako vylutoval a pak... Jo, to byl ten, co to prodal, to byl nějaký Austrálie. Jo, to byly jako třeba pro mě to byl takový ty první, ty se dostali i ven jako do normálních médií, tady ty příběhy jako skrz ty sumy jako hlavně, že jo, prostě, který byly přepočítatelné jako na reální dolary, že jo, takže někdo to udělal a na to konto se to dostalo celý ven a myslím, že jako díky tomu EVE je dost jako... Na tom je samozřejmě strašně jako zajímavé jako a unikátní jako ta reakce samozřejmě těch tvůrců, jako to je na tom, jako to, že někde v nějaký hře něco sebral, ukrát a prodal, to je jedna věc, to jsme zažili všichni, ale to, že oni řeknou, hele,
Takhle to je prostě, no, jo. Těsně, no. Takhle se na to koukáme. A kdyby, jako samozřejmě tohle jsou ty špičky, jo. Ale to, co každý člověk, to jsme totiž hlavně neřekli, co je na tom EVU opravdu, jakoby to opravdu hard, je to, že oni, to je jejich filozofie, že opravdu svině jsou všude, v tom vesmíru jich je extra hodně. A jako jestli chceš, tak buď. To znamená, že kamkoliv vlezete, jakmile vlezete z těch prvních misí, a ono už u nich, tam všude vám píšou. Všude prostě tam někdo pokřikuje, hele, mám dobrý deal, teď potřebuji odletět někam do nuly, potřebuji se zbavit prostě tady nějakých lodí. A fakt ti nabídnou prostě, já nevím, nějaký tam battleshipu nebo něco prostě, Navy prostě jako verzi, to znamená tu lepší verzi, a za tolik. A ty víš, že za 80 milionů, a ty víš, že se prodává vlastně za 150 plus, jo, a ty se na to podíváš, on se tak skutečně jmenuje. A teď jako můžeš se na to nechat napálit samozřejmě, jo. Jasně, že když to budeš fakt zkoumat a víš, co se děje, nebo jako víš, že to není normální, tak přijdeš na to, že to vlastně je jenom ta obyčejná verze, jenom se přeměnovala na Navy. Ale přijďte na to. A takový to klasický, prodám tolikle nějaký horniny, protože se toho potřebuji zbavit rychle, jo, a jenom za, já nevím, 10 tisíc za kilo, jo, to plácám, že 10 tisíc za kilo tam nic nestojí, ale a ty si, a teď to tam vidíš, jo, a teď vidíš, že těch, jako, a tisíc jich prodám. A teď, jako, ty se na to koukáš a říkáš si, ty vole, no, to je dobrý. A teď ještě tam, a celá finta je v tom, že oni, jak, že jo, jsou to vlastně veliký, dlouhý čísla. A ještě na konci jsou vždycky za desetinným místem jako dvě nuly. Tak on ti tam prostě přihodí o nulu víc. No jasně. Jo, a ty prostě jako proděláš kalhoty samozřejmě. A to je tam furt všude, plno. Jo, a každému je to jedno. Ježišmarja, podvodníku je všude plno, tak jo, prostě tak si to, proto je to prostě zajímavý, si to vyřeš. Proto je to zajímavý, protože pak ti na tom záleží, že jo. Že to není něco, jako co vyřešíš. A to jsem posel, si load, nazdar, nebo jako obrátíš se na někoho. Hele, ty vole, on mě tady kopnul na zadu. Oni mě tady zničili. Úplně typický příklad, takový nejtypičtější, že nějaký chudák, novej, prostě nováček, přilítne prostě do nějakého sektoru a tam prostě ve vesmíru je prostě plechovka, na který je nápis Open Me, prostě. Jo. A jasně, ty na to jako ťukneš a ono se ti, když to nemáš vypnutý, objeví varování, hele, jako šáháš na cizí věc, jo. Bacha. A to je celý, už se ti nic neobjeví. No ty to otevřeš stejně, no a v ten moment prostě jsi zloděj a ten člověk tě může sejmout. No, taky tě sejme. V ten mžik tě sejme, jo. Nebo výzva k souboji. No jasně, jo, kluci, že prohraješ. Výzva k souboji. Ale to není jako tam ve vovku, že tě někdo vyzve na souboj a ty si pak takhle uděláš hlavičku. A ne, prostě ti rozstříhoď prostě na sračky a budeš brčet tam, jo. To je tak celý, když něco měl. No jasně, ale jako jo, tohle na té hře zajímavý, myslím, že i se to dá jako zobecnit, že tohle, když i někomu, když to vykládáš, tak mu to přijde zajímavý. Někomu, kdo to nehraje, protože... Když to je zase pak to klišé, že spousta lidí říká, že hrát by to nikdo nechtělo, ale rádi si poslechnou ty historky. No. A tak jako zase to tak je, že jo. Já třeba vím, že já se k tomu těžko někdy dostanu. A ten hlavní důvod je ten, že tam prostě jako chápeš. Ale ty příběhy z toho jsou úplně boží. No jak by ses k tomu chtěl dostat, když musíš hrát Elite Dangerous? No. Ale prosím mě, vidíš, dobrý dotaz, když už jsme se k tomu jako nakonec nějak proboxovali. Já mám dotaz, ještě určitě se vrátíme, ale jenom rychleji. Nebo chceš na pauzu? No. Tak jo, hele, tak pokračujem, kde jsme skončili předtím, než jsem se tady takhle rozblekotal? No jak jsme se chystali k tomu Elite Dangerous, ne? No, to jo, ale zapomněli jsme na nějaký jako důležitou kapitolu vesmírných věcí. Něco okolo Star Treku? To je spíš poznámka, než jako důležitá kapitola. No tam těch her bylo spousta jako Star Trekových, ale většina z nich... Málo simulátorů. No, oni nebyli až tak dobrý úplně, popravdě řečeno. Mně totiž přijde, že... jak to byly licencované produkty často, tak dopadaly prostě blbě, že? Aby jako, jak jsme před mnoha minutami naráželi tady na to Inferno on Ocean, že? Tak jako já od té doby, jako od doby, co Ocean rozjel tu svou jako éru těch licencovaných her, tak já prostě licencovaná hra, já automaticky zdrhám. Oni měli zjevně jeden rozpočet, oni vypláceli většinu peněz za tu franchízu,
A už jim nezbylo na tu hru. Jo, ale jako pár her tam bylo, kromě té adventury, jako, která byla fakt povedená. Teď mě vypadlo, Final Duty. No, teď mě vypadlo jméno, to si pamatuju. Tam měli dosti těch herců na to dobování, no, ne? To byla fakt jako pěkná, to si pamatuju do dneška. Jsem obdělal taky u kamaráda. No, tak... To jsem měl doma, no. Tak já jsem tady zmínil akorát Star Trek Bridge Commander, což byl... byla to spíš v zásadě taktická hra, jako... nebo částečně strategická, než by to byl simulátor, ale i byl to simulátor tím, že si mohl jako ten pohled hodit mimo loď a prostě jí sledovat a jako měl si z toho ten dojem, ale ten základ byl v tom, že si fakt hrál na toho, kdo řídí flow té energie a řídil ty systémy a rozdával... Kdo diriguje, vlastně diriguje a pak rozdával si příkazy jako... nějakým podobným křesílku. No, rozdával si... To doufám, že jsi měl lepší, teda, než máme tady. No tam to křesílko jako... bylo totiž vidět, že jo? To bylo na tom úplně to boží. Jako, že jsi na můstku, no, jsi na máš můstku, křeslo. Že si nesledoval tu postavu jako takhle, jako si viděl krk a tak dále, ale fakt si viděl tohle a bylo to spíš jednoduchý, než že to bylo složitý jako na ovládání. A ten obsah byl zajímavý a bylo to fakt jako strašně pěkně udělaný, od té doby nic podobného nebylo, jako od té doby Star Trek prostě jede zase tady v těch jako licencovaných... Tak on má tu onlineovku, že jo? Ta onlineovka je docela fajn, ta není úplně špatná. Jako česká Treký scéna jí jako docela poctivě hrajou. Já nevím, jak moc se s ním kontaktuje. To já vůbec, já jako akorát... No, známe jednoho člověka, který hrál Mika Major, který by pochválil i zároveň... Tak prostě má to svý silný a slabý stránky. Ne? Jak říkám, proto říkám, že ta hra je fakt docela... No, hrajou jí, každopádně se hraje. Ty Treky si uznávají, no tak oni Treky své co neuznávají, že jo? To je pravda. Tak to ani tady Star Warsies. No. Neuznávají, no ty neuznávají nic, to je jejich základ. Já se nějak neříkám, my jsme prostě nerdi. Takže to byla akorát taková malá odbočka a je to zvláštní, jako že po těch Vězných válech vzniklo hlavně díky tomu, že Lukas prostě sám měl vlastní studio a byl do toho zažraný a tak dále, vznikla fakt jako mraky her, o kterých dneska můžeš hovořit, prostě no, vůbec mraky, o nich hovořit. Ale mraky šuntů, prostě Star Trek nemá svou X-Wing. Nemá, protože to vždycky byl licencovaný produkt, vždycky někdo zadal práci někomu. Maximálně někdo přišel s nějakým božím nápadem jako za tím filmovým studiem a něco z toho bylo dobrý věc Bridge Commander, ale jinak že... to je ten rozdíl. A hlavně ten rozdíl je ten, že Star Trek zároveň nemá moc jako X-Wingy, jako stíhačky, Star Trek nemá joysticky. Star Trek je potřeba nějaký nový třeba moderní Bridge Commander, kde prostě to bude víc jako strategický a bude to mít tu atmosféru toho křesla samozřejmě. Když jsme u těch jako dějových věcí, teda odbočím od těch jako simulátorů. Co podle vás jako měl nejlepší příběh? Jako, a teď myslím jako opravdu vesmírná hra, ale nemusí to být opravdu jako simulátor. Protože mě teda je vytanul jedna na mysl, tak já jenom jestli se tam dostanete taky. Ale určitě teď budu zapomínat strašně důležité věci, ale já jsem nikdy nedal moc, ale to nevím, jestli příběh, to nebyl příběh, ale jako vesmírná hra mě automaticky jako obecně vytanul na mysl Outcast, ale tam bych neřekl, že ten příběh byl ta hlavní silná stránka. Tak já to řeknu, toho Diga. Jako to můžu teda si párkrát dát. Jako ty dialogy vůbec tam prostě. Ten příběh samotný o sobě, jako jo, dobrý, z dnešního pohledu, ono se to 8krát jako určitě někde v nějakém sci-fi pak jako objevilo, ale teda musím přiznat, jako, že to je... No napsaný to byla vyšší dívčí, no. Protože tam bylo vidět, že na tom dělali lidi, kteří jsou fakt scénáristi, akor v době, kdy prostě příběhy psali programátoři, jako bez, nechci urážet programátory, ale... Jako ten scénář myslím, že napsal Spielberg a ty dialogy napsal Orson Scott Card, mám takový to je fakt dobrý. No jako to souhlasím, protože Orson Scott Card, nebo podle jeho hry pak, ještě teda podle jeho jako scénáře pak dělali a teď... Advent Rising, ta hra byla jako fakt... Jako nebyla dobrá, ale tak nešťastně dobrá, nešťastně nedobrá, jako no, jasně. Měla spoustu... Ale jako scénářem byla dobrá samozřejmě a já teda ani ne tak jako, vlastně jo příběhem, ale jako dost atmosférou, já mám Bioforge, jako tím, co se tam dělo, jo, jakože ta tématika
té hry. Ale to už se dostáváme trošku k tomu, že já pak bych mohl říct jako vesmírnou hru System Shock 2, což je podle mě jedna z nejlepších příběhů herních. No to můžeš jako samozřejmě. Asi jo, herních, jako vůbec, úplně v klidu, úplně ale, v klidu. Proč ne? Řekni, tak, ale zkus to. Tak já bych zkusil to říct, že jeden z nejlepších herních příběhů vůbec je System Shock 2. Jo? No vidíš, ani to nebolelo. A je to zároveň jedna z takových těch výjimek, co potvrzuje, že pokračování je lepší podle mě než originál, což už je trošku kacířský, ale podle mě ta dvojka je fakt lepší než originál. Ale ten vesmír tam nehraje podle mě zase tak zás. Jo a ne, že jo? Jo a ne, no. To je... Ale jako myslím, že Dick je takový víc, jako to jo, zapadá do dnešního tady tam tématu. Tam jako stoprocentně. A podobnej her by bylo docela... No zase tak moc ne, ale... No nebylo by jich... Bylo by dobrých, ale jako tyhle jsou výjimečný. Jsou jako, jo. Já teda mám určitě pocit, že zapomínám na nějakou obskurní záležitost, kterou bych teďka tady strašně všem vytřel zrak. Strašně moc. Ale... Nebudu už se snažit tady namáhat své buňky víc. Tak jo, tak upneme na to nový prostě Elite Dangerous. No vychvalte mi ho, protože já jsem ho doteď nehrál. Hele, já bych začal tím, že řeknu, co mě tam sere. Okay, no, když už se takhle ptáš. A totiž připomněl jsi mi to teď, jak jsi říkal, že vlastně se ti strašně líbí, když vylítneš z té lodi a vidíš tu loď zvenčí. Prosím tě, řekni mi, jak vylítnou z té lodi a vidět tu loď zvenčí. Jak, nevím. Nějaký ne. To víš proč? Strašně. Za první, jako opravdu jsem byl zvyklý, dobrý, já to nepotřebuju moc. Mně se v tom kokpitu opravdu líbí. Do fakt mě jo. Právě taky. Ale jsem tam jednou za hodinu se na 5 vteřin chci na tu loď zvenčí podívat. Opravdu bych chtěl, už protože jsem si koupil kurva ten Pine Job, jo, a fakt bych rád viděl, když už jsem si to koupil, jak to vypadá. A ty nevidíš ani v doku? Jenom jako fakt výřez, jako no, kdybych byl takhle no. Obličně motýle krikle a teď jí měl no, vidět. Jasně, no. Chápeš? Já jich chci prostě vidět, prohlídnoucí. No. Tak to je divný, já bych čekal v tom roku minimálně. To bylo ve všech verzích, to bylo. Tady to jako a tak, opravdu není. No ne, to je prostě... To je skandál. Obecně jako... Ne, mě to teda jako strašně rmoutí. Mě to hra baví, ale tohle mě jako fakt rmoutí. Obecně je to skandál, jako když ještě než teda jako navážu, co mě sere třeba na Elite. To taky není všechno. Momentálně samozřejmě. Tak ve Star Citizen, jako, čili v tom jejich demo, jako, nebo v těch, jako v tom bojovém modulu, co člověk, když máš výhled toho z kokpitu, tak je zvyklý, že ti tam nestrkají prostě ty středové sloupky, protože si potřebuješ vidět prostě na to, co je před tebou. Že? Na ve Star Citizen strašně záleží na tom, co si koupíš za loď. Když si koupíš úplně tu základní, tak prostě máš jako středové sloupky přesně jako tady v té... A externí pohledy ty jsou úplně na houby, protože nemáš ten zadní, jako ten použitelný, máš prostě ty filmový, že jo. Nebo pohled jako loď lidí proti tobě, to jsem nikdy nepochopil, proč se tam dává. To je screenshoty. No přesně. Prostě screenshoty, aby si to jako prohlíd. Jo, takže mně přijde, že tohle v obě dvě hry musí jako vyřešit obecně, jako dáme tam užitečný pohledy a pak tam dáme jako screenshotový pohledy. A když se vrátím ještě k Elite, tak ono je to daný do značné míry betou, kde se nepohybovalo zas tak moc lidí a byla tam spousta power userů, čili je tam strašný disbalance jako v podstatě ve všem. Jo. Vidíš tam ty základy toho, jak ta ekonomika funguje, nebo já je tam aspoň vidím, ekonomika, práce prostě podle toho, jakou teda chceš hrát roli, jak se k tobě chovají ostatní, ale jsou to fakt všechno hrubý obrysy. A jsem zvědavý, jak se to vyvine teďka, jako právě po tom 16. až to vyjde, jak moc oni budou schopní to dávat dohromady, protože bude nějakou chvíli určitě trvat. Ale to je třeba věc, která tam teď jako nefunguje prostě. Vidíš ty základy, že to jako je tam ten jako příčina důsledek, ale ne, je to totálně rozbitý. Slušně, hezky, to je hezky, to musíme popálit. Je ten vývoj, jako. No. Ale jinak jako mě ta hra strašně baví. Mě to taky strašně baví. Musím se přiznat, že jak jsem říkal, když jsme měli tu pauzu, tak mě to baví tolik, že jsem si teď už trochu zakázal to hrát, protože toho 16. což je brzo, se to pravděpodobně zase vajpne. No. A jako já už jsem tam do toho investoval docela dost jako energie. Těch lidí už pár mám zase a zase o ně přijít se mi jako nechce. Jo, já nevím, už jsi si zkusil jako tam víceméně všechno jako vytáhnout ty lidi z toho warpu nebo warpu, z toho high jumpu nebo jak jako to tam jmenuje. Zkoušel, já teda si myslím, že oni sice to vypnou, ale lidi ti nechají podle mě.
Jo, no tak mě to jako to myslím, že jako já myslím, že nebudou tak zlí, protože to by bylo fakt jako hodně jako krutý. To jako těžký získat ty lodě nebo. No tak ne, není to zase tak hrozný, to záleží jako jaký, ale přece jenom jako by to bylo fakt to by bylo ošklivé. A jako musím přiznat, že si tak nějak jako pamatuju, jak se bojovalo jako kdysi. A bojovat jako teďko mi přijde těžší. Dokud si jako neseženeš jako nějaký lep, takhle, ono to záleží jako na prachách, ale tenkrát, i když si vlastně opravdu měl ty jako pevný gany, tak si pamatuju, že prostě jsem tu loď jako sejmul vlastně v celku docela rychle. A dneska, jestli už se mi tak klepou ruce s tím. No ne, tak většinou jedeš jako proti živým lidem už, jo? Nebo jako... Hele, jako to, jako já bych hrozně rád se vytahoval tím, že většinou jedu proti živým lidem a roboty dávám jak nic, ale není to pravda. Jako mám co dělat i proti těm obyčejným prostě šmudlíkům NPCčkám. Jako teď už ne, ale když mám ty úplně základní gany, který opravdu dělá pim... Oni jsou fakt pim... Tak to je správně, jo? Ne? Oni jsou fakt agilní, ale... Jo, jako, tak jako je to jako ne, že bych je nedostal, jako musíš stejně projít tím tutoriálem, ale jo. Trvá to chvilku, ale jako já třeba měl jako podobný problém, že jo. Říkal jsem si, že jsem jako buď jsem se nějak strašně zhoršil, ne. Což je dost možný. Ne. A nebo prostě je to opravdu těžší, protože tenkrát možná stačilo ho trefit méněkrát, jo, do začátku. Jo. Samozřejmě uděláš to, že si koupíš nějaký ty gany na tom taretu, jasně, jo, ale... plus jeden nějaký ten gimbalovej a už seš jako jinde. Navíc, víš co, ono jako dneska třeba je to i o to těžší, že ty lodě mají víc zásahových zón, že jo. Což jako úplně si nespomínám, nechci kecat, ale rozhodně dnes, ta jako dnešní hra, jich má víc než tehdy, jako víc na tom záleží, že jo. To znamená, no ty jako... zásahový zóny z té jedničky, ale jako... Nevím, jestli se tam dá bavit o nějakých zásahových zónách. No, takže jasně, máš, ale... Chci říct, podle mě máš prostě víc věmů, víš co, jo? Ty jako musíš pracovat mnohem víc obrazových dat. Jako. No to taky. A samozřejmě v kombinaci s tím stářím. Hlavně, ne, já už zase mám rozmazaný vidění, takže to není zase až tak rozdíl. Hlavně s tím jako, množstvím těch dat. Hlavně... Že u tebe ten motion blur jako je. Hlavně si můžeš vyhrát... Mám zadarmo. Ještě vidím dobře. S mnohem větším množství jako prvků, že? Jednak tady můžeš teda taky přesouvat energii prostě různě a tak dále. No bez toho to vůbec ne, jako no, jasně. Co je jedna věc. Takže jako, to simulátor můžeme si... Jinde bys z toho měl jako hlavní herní mechaniku, tady to musíš dělat akorát to je jako... Úplně, jako... To je úplný základ. Jako to, jo. Bez toho, aby si vlastně jako tam přesouval ty energie a když jsi v tom boji, aby prostě ty zbraně měly dost šťávy, to prostě vůbec... Takže jako, je to stará fakt... Tak jak se říká, že prostě dneska ty hry jsou prostě jako snadnější a všech jako maximální množství... činnosti je tam zautomatizovaný, akorát ti dávají dojem, že není, tak zrovna jako u Light to absolutně neplatí. Souhlasím. Právě naopak a jako tý hře to vůbec jako neškodí, že jo. Teda jako takhle, uvidí se teda, až na to fakt naskočí lidi. Já totiž, jak si člověk dokáže představit, nebo má určitý odhad, nebo myslím si, že mám na to, jestli ta hra třeba bude, nebo jak bude, nebude úspěšná, tak já fakt jako vůbec nevím, protože teď x let tady jiná podobná hra nebyla, takže já vůbec neznám jako přístup těch lidí, kteří jako ty hry hrajou, pro který jako i píšem, co si, jak si s tím poradí. Jako. No, ani se ti nedivím, protože jestli se stane koukal na ty fora jako pro ty backry, tak já teda moc ne, ze začátku chvilku, jo, ale jako toho času asi taky nemáš moc, ale tak jsem se třeba koukal, že tam byly různý půly a ankety a tam bylo třeba, že se vlastně určoval průměrný věk lidí, který to podpořili, že? Což opravdu není běžný průměrný věk to lidí, ne, pro který píšem, nebo vy píšete, já teda jenom tak jako prvně dělám nějakou grafiku tam nebo bálky. A ten průměrný věk je přesně okolo té 40, jo? 40 prostě plus. Jo. Tam to bylo doznačně daný tím, že schválně prostě oni nastavili cenu všech těch jako alf a bet vysoko, jo? A mě to dává absolutní smysl, Braben mi to během rozhovoru mi to vysvětloval, jako oni prostě nechtěli zaplevelit si tu, jo, ten jako testovací jako polygon v podstatě lidma, který si to jednou zapnou, zjistí, že to nemějí hrát a jako kašlou na to, že oni fakt chtěli tu hardkorovou komunitu, aby jim to hrála. A ty si podpořil přímo ten grán? Já jsem podpořil, no. To skoupil.
Styď se. Já jsem vrazil mnohem víc peněz do Star Citizen. Tady jsem právě jako byl opatrný a nejdřív jsem dal základ, takže to bylo nějakých těch 35, až pak jsem si dokoupil. Takže jsem tu jako přístup do těch alfabet jsem dostal, že jo, ale dřív jsem si jako koupil, protože jsem to nevydržel, takže to... Chápu. Já jsem zase na druhou stranu jako vydržel toho starší přitizna, já jsem ho doteď jako... Tak ten jo. Byl dřív, já jsem byl tak nadšený, že jsem to hodně tento. No. Tomu rozumím. Tam je jenom zajímavý, my jsme se o tom zabavili v tom našem podcastu, ale že mě se přesně, když byl starší přitizna, vypadalo to fantasticky, byť samozřejmě ty hry jako už od základu jdou trošku jiným směrem. Což je boží. Což je super. Tak prostě jsem říkal, starší přitizna fantazie, to vypadá parádně, byť jsem Wing Commander moc jako nikdy nehrál. A když pak přišel Braben, tak jako to Elite jako tak se asi snaží svést na nějaký tý vlně a v průběhu těch kampaní, nebo v průběhu vlastně toho následujících dvou let asi, nebo jak dlouho to běží, tak se mi to úplně obrátilo a teď se nemůžu dočkat, až si zahraju. Protože oni jedou Elite, úplně no. Šíleným tempem, jako. Ten Kickstarter byl 2 roky zpátky, ani ne, bude to 2 roky. A jako za tu dobu postoupili úplně jo? Neuvěřitelně. A přitom oni to bylo snad úplně u sebe, ne? To bylo snad dokonce to překrývali ty kampaně. Mám pocit částečně. Myslím, že skoro, to je určitě jeden, dva měsíce. Jako jsem někde v nějaký rozhovor, kde byl právě, jako kde byl asi no, právě no. Oba dva nějaký redaktor. Hele, Star Citizen jede jako na něco trošku jinýho. Tam jako on fakt jede MMOčko, plus tam teda ještě má ty akční části a tak dále. Jestli se mu to povede. A já jako mám tendenci mu docela věřit, jako tomu člověku, tak jako stvoří něco jiného než Elite, jako úplně někde jinde, jo. Ale... Taky na to má trochu jiný peníze. No, jasně, ale jako to, co oni byli schopní udělat jako za ty 2 roky, od té doby, co to prezentovali, a jako pak už jsem to, jak jsem to mohl sledovat přes ty hratelné verze, tak mě to jako fakt vyrazilo dech, jako... Nechápu, jak to udělali. Jako. Tak jsou to holky šikovný. Jo. A mě si zároveň postupně právě, jak to původně působilo, tak na mě jako fádně, tak si mě to strašně získalo těma astronomickýma základama. Já myslím, že jako to, že ten Braben je prostě totální blázen do to je, no. Skutečný jako astronomie a astrofyziky, tak ne, ani já nejsem takový, že bych potřeboval nutně tam lítat v té newtonovské... Já jsem říct grafice. Myslel jsem něco trošku jiného. Ale spíš se strašně těším na to, protože rád si objevuju v těch hrách, ty jsi to zmínil, že se mi to asi bude líbit. Myslím, že asi, určitě se mi to bude líbit, že se těším, až si vlastně udělám takovou tour po svých oblíbených jako místech. Aby to nedopadlo jak potom. Tak tady naštěstí se to... Ale není to tak hrozný. Jo. Já nevím, jak moc to hraješ, já teď poslední dobu poměrně dost. A udělal jsem si, právě jsem tam založil takový jako hlavně explorera, jako který jako objevuje ty věci. A na tom se tam dá vydělávat. Tím se opravdu dá živit tam. A totiž tak, že ty, když se koukáš na tu mapu, tak se samozřejmě ty nevíš, co tam, nebo občas tam máš data od těch jednotlivých systémů, občas ne, můžeš si je koupit někde. Ale většinou si nemůžeš ani koupit nic. A ty tam někdo ale prodává, předpokládám. Jo, no to jasně, tam je nějaký Global Cartographers, nebo jak se takhle jmenuje, ta společnost, která jako je v podstatě na každý té stanici. A ty můžeš přelítnout do vlastně nějakého takového systému a když máš nainstalovaný ty správný skenery, tak vlastně jako tam můžeš prozkoumat celý ten systém, letět tam od té hvězdy k hvězdě, protože někde to dvouhvězda a planety, pak půjdou i jako deep, jako nějaký sken těch planet, zatím jsem, myslím, si, jo, úplně já to, na to nenarazil. A ty data tam fakt jako se sbíráš sám. A prodáš je té společnosti. A kdekoliv v nějakýkoliv stanici to můžeš té společnosti prodat. Tak já si budu muset dýchat. Čím bohatší jako to, tak ty zdroje tam najdeš, jo. Jo, třeba ty asteroidové belty tam jsou. No, a nebo krásný rozdíl mezi Eve a Elite je přesně v té těžbě. Já nevím, jestli jste někdy těžili prostě. Jo. Já nevím, já jsem těžil jak plyny, tak Arconor, fakt jako ty drahé věci. Ale funguje to tak, že ty prostě přilítneš k nějakému asteroidu, řekneš, hele, tady kroužit 5 kilometrů okolo asteroidu a tadyhle ty, vrtáku, ty vrtej prostě a těž. A on ti vlastně najednou přibývá prostě z ničeho nic, nějakým paprskem míříš prostě na asteroid a tobě v kargu přibývá, zatímco ty míříš paprskem tamhle, jak tobě tady v kargu přibývá nějaká ruda. Divný, že jo? Takhle to prostě není jako v tom Elite. To funguje tak, že ty přelítneš prostě nějakým kusu skály, který takhle okolo tebe na tebe jako lítá a
máš to dělat, aby tě to jako nezlikvidovalo. Rozhodně nemůžeš okolo toho nějak kroužit, pokud fakt nebudeš jako u toho cvičit s tím joystickem jak šílený. A prostě pustíš ten mininklaser a ten dělá teda to, že jako rozpálí kus toho asteroidu, tak jdou, až z něj kus nějaký jako letí a ty kusy z toho vylítávají. Kusy skály. A ty to chytáš. No a ty to chytáš. Pokud nejseš tak hloupý a koupil jsi z refinery jako místo kusy lodi si vyndal kus tam nějakého třeba karga jako na to a drazil jsi tam tu refinery, tak to můžeš chytat a v tom refinery to zpracovávat. Hmm. Jenomže tam jsou tam vlastně všechny součástky, co si tam můžeš do toho dát, nebo skoro všechny, mají hromady jako druhů. A ta refinery mají od 20 tisíc až do klidně za milion refinery a liší se to tím, jak samozřejmě, jak to dokáže být rychlý a kolik to spotřebuje energie, ale hlavně v tom, kolik to má binu, kolik to má vlastně jakoby, jako nádrží v sobě. Mm-hmm. Protože ty dostaneš kus skály a ten má v sobě trochu kobaltu, tamhle malinko stříbra a nevím, ještě něco třeba. No a pokud máš jenom tu základní, tak prostě řekneš, tak bude těžší kobalt. A v tom dalším už to třeba vůbec nebude. Jo. Takže je opravdu dobrý mít aspoň jako třeba na ty tři biny, jo, abys jako mohl sbírat těch věcí víc najednou. Než to, a jakmile tam vlastně natěžíš jednu tunu, tak se jich to přehodí do karga. Jo. A naprosto logicky, jako úplně správně, mě se to jako hrozně líbí. Asi se mělo nebylo vidět to stopoření. Ale není to teda zrovna, musím říct, moc jako lukrativní. Jo, tam, jako pokud nenajdeš to zlato, tak... To je právě to, co se uvidí, jak to bude fungovat. Jo. Já jsem spíš jako, že... Já jsem překupník, že jo. Nakupuju, prodávám. Jo, to je, ono to je v tenhle moment prostě Teď je to nejvíc easy money, co tam nejvíc jde. Nejvíc easy money, někdy se prostě spálíš, protože se to fakt hejbe jako ta ekonomika někdy jako dost divně, ale mě to dává prostor si pak jako lítat a v zásadě se kochat. Jako to je celý, že jo. No a když tě přepadnou? Tak jsem prdeli, no. Nebojuješ? Bojuju, ale většinou jsem v prdeli. Ale čeče, já jsem jako býval v prdeli a teď musím zaklepat, že většinou fakt jako nejsem. Ze dvou důvodů. Jo. Mám tu loď postavenou tak, že když mám teda to kargo jako, a mám ho dost a vidím, že to je teda jako nějaký člověk, rovnou tam, zapať mám, ty tam krásně vidíš, jestli ten člověk je prostě armless, tak to neřeším a jdu do něj. Jo. Ale jakmile prostě už je dangerous plus, tak a já mám, tak když nemám kargo, jo, tak na to kašlu a prostě klidně pídil to cenu za té pojistky jako no, do toho fajtu. Když mám prostě kargo, který je v podstatě jako třetina toho, co prostě kolik mám peněz vůbec, tak prostě děláš druhou věc, že ty vůbec nevysuneš ty zbraně. Vlastně používáš, to taky jsem v začátku vůbec nepoužíval, takový to rychlý zrychlení, prostě narveš všechno jenom, vyndáš všechno, všechny zdroje dáš maximálně do engineu, a trochu jako a zbytek do štítu, co jde, prostě abys to chvilku vydržel. Hmm. A v podstatě jenom tam pálíš jedno to zrychlení za druhým. Protože on potřebuje jako narvat zase ty, jako tu sílu do těch zbraní. A máš docela solidní šanci, že mu s pár procentama zdrhneš. Jako to, jo, jako, jo, je, jo, máš jo. Pravdu. A většinou mu teda opravdu zdrhnou. Ale jako je právě pěkný, že se tam dá manévrovat různýma způsobama. Že? Jako... Ať už jsi svině, nebo jsi jako hodný člověk, nejde to až do takových maniakálních detailů, teda jak v čem, jako je Eve, ale prostým způsobem navigace té lodi můžeš spoustu situací, v mém případě spíš přežít, jo, ale v případě jako útočník. Ale to je jako jediný chytrý v kolika situacích, to prostě jako... Prostě když na tebe někdo letí, nebo jsou, už jsem někoho dostával, najednou jsem mu tam objevili dva další. Jo, už jako, je fajn, že prostý fakt, jako, mi rád, prostý fakt, že vypneš motory, něco znamená, je prostě super. Jo, jako, a jsou to ty důležitý detaily, jako, u Eve právě přijde občas, už se jako zachází do těch, jako, že už je to maniakální úplně, jo. Ale tady jsou to ty důležitý věci, přesně jak jsi říkal, ty logické věci. Jako. Jo, dává to většinou úplně smysl. Jo, přestože ta hra jako není ve spoustě věcí, dejde zase tak úplně hluboko, třeba i v tom pitomém obchodě, jako to není to žádný jako obchodní simulátor burzy, jako prostě není, je to docela jednoduchá mechanika. Jo. Ale přesně to, co to stačí, že?
Jo, takže... Fakt je ten, že některé věci mi tam jako těžce chybějí. Já nevím, tak víš co, jednak jsou to detaily jako doloďovací, třeba se, já nevím, chceš na té vězdní mapě, chceš vlíct do nějakého systému, tak ho tam začnu vypisovat do toho okýnka, by se mohlo pamatovat těch pár, kde jsem to jo, měl, no. Jo, to je jako plná blbost. To souhlasím. Jo, prostě, jo, víš co, takový jako detaily, které jako doufám, že odladějí nějaký, já chápu, že mají teď na starosti jiné věci. Mně třeba vůbec nevadí, že slibovali na start, že bude asi, já nevím, 28 jako druhů lodí a mám pocit, že je tam tak 10. Jako ne. A jestli, a to mě nevadí, to je mě jako ve skutečnosti fuk. Jo. Samozřejmě rozpoutal se poměrně veliká diskuze okolo toho online, online modu. Jako, mně osobně to nevadí zdaleka tolik jako spoustě jiným lidím, co znám. Hele, mě taky ne, protože já mám pocit, že jestli třeba někdy udělali chybu, že to jako, když zjistili, že s tím mají problém, že to z pohledu té technologie, na který to celý běží, že to prostě nedají. To neřekli dřív, ale jako mně přijde, že to, co jako slibovali teda na začátku a chtějí to dokázat, tak jako, že to asi fakt úplně jinak nejde. Jako. Hele, souhlasím, ale, nebo já jsem s tím úplně souhlasil, dokud jsem se nebavil minulý týden s kamarádem, což to je jedno, je to taky, to má rád, prostě taky zažranec jako my. A ten teda tvrdil, že to je ze dvou důvodů, jeden z toho, nebo že to má dva důsledky, nebo jeden důsledek a jeden důvod. A ten důvod je, že oni slibovali, že vlastně udělají obrovský makroekonomický model pro tu single player verzi, který prostě nemají. Zatímco v tom serverovém je to jedno, protože to řeší ty lidi v podstatě za ně. Tak oni jako nemají vyřešený, ono to jako není nic jednoduchého udělat takový model tak, aby prostě se to nepodělalo. V zásadě jako s tím i souhlasím. To je jedna, tož by mě, ale jako přesně tohle mi nevadí. Ale druhá věc, po který tvrdil, jako ten důsledek ovšem by mohl být ten, že oni v okamžiku, kdy vlastně jako tomu jich musí jet na těch serverech a není ten single player, takže prostě zákonitě dojde k tomu, že ty servery prostě jednou vypnou a ta hra prostě přestane existovat. Tak jo. Tam už je potom, jakým věříš nebo ne, jako kdyby on... S tím, já vím, s tím brain... Kdyby on řekl, že to nějak vyřeší, jo. Já vím. Jo, tam už je to otázka, ale já obecně tohodle se třeba online nebojím, protože vím, že vždycky nastane ten moment, kdy jako nějaká online hra prostě už nebude fungovat. A já si říkám, hele, je dost hodně pravděpodobný, že v té době já už jako pár let to jako hrát nebudu. Jo. Ne, já jsem myslel, že řekneš, že někdo udělá ten server jako domácký a ty se tam budeš moc připojovat. Tak bych spíš právě zase čekal, že může tady být nějaký ždibec naděje, že když to je prostě projekt vlastně, který stojí na podpoře fanoušků a není to prostě, nestojí zatím, jako stojí zatím samozřejmě firma, která chce vydělat peníze, ale prostě nestojí zatím třeba nějaká korporace, kde by se pak žungovalo s nějakýma právama, tak chvíli, kdyby to prostě za 5, za 10 let vyply nebo něco, nebo nahradili, tak by to třeba uvolnili ten kód, jo. A umožnili vznik těch serverů. Tak on jako v zásadě, to v zásadě tohle on, jako když reagovali přesně na tyhle ty dotazy logický, takže to je první, co jako každý ho napadne, tak to je jako to slíbil. Pravidelně si děláš snapshoty prostě té serverové infrastruktury a v momentě, kdy teda jako by to zařízli, tak vemu ten poslední vydaj prostě umožnějí lidem, aby si udělali prostě vlastní jako dedikovaný slyšel servery. Jsem, no. A když se budou navzájem spojovat, tak to jsem slyšel. A dostanou k tomu prostě veškerá potřebná data. Jo. Jestli to tak někdy bude nebo ne, to je, já doufám, že to je hodně let jako vzdálená vůbec jako... Já si myslím, že to bude ve chvíli, kdy prostě už stejně přejdeš na Elite Dangerous 2 jako, nebo prostě na nějaký novej... Těžko říct, já jako tohodle se... Chápu, proč se toho lidi jako proč to řeší, ale mě to třeba netrápí, protože opravdu, já si řeknu, to taky v té době já už pravděpodobně, jestli to bude za 6, za 7 let, je dost pravděpodobně, že jako už to hrát nebudu. Ale jediný, co udělal špatně, prostě byla ta úvodní způsob, jak jim to prostě dali vědět jako a to vracení těch peněz a takový tam trošku jako, se to. Ale jinak. Jo, jako takhle, já doufám, že to nedopadne jako, a to jsme tady ještě dneska nezmínili, Ed and Beyond. No. Že to nezláme srdce tolika lidem. Což je ten zásadní průšvih, jako protože tam teda dá se to hrát. Lidi prostě do toho fakt jako provozují teďka servery jako vlastní. Není to úplně jednoduchý, ale jako pokud si seženeš kopii té hry, ať už dá se to koupit na eBay, popřípadně se to samozřejmě dá stáhnout, co si bude povídat a tak dále, no jasně.
Tak, nevěřil, tak můžeš hrát a ta komunita tam prostě je a je to fajn. A tohle doufám, že tak nedopadne a myslím si, že ne, protože Ethan Byrne chcípla asi za rok a půl nebo tak něco podobného. V době, kdy jej rušili všechny ty Motor City online a prostě jako komplety onlineovky hodili. No přesně, bylo to fakt jako čistě korporátní rozhodnutí. Hodili je do koše, že jo, a přitom ta hra jako... Bohužel, bylo to takový jako arkádový, jestli si to dobře vybavuju. Bylo to arkádový. Ale měli tam jako na rozdíl od spousty jiných, tam měli emzáky, mám pocit, byly tam takový ty veskrný různý ty bytostičky a jako bylo to fakt. Bylo to takový příjemný, prostě měli si tam přesně socializace na stanicích, že jo, kde bylo i nějaký jemný RPGčko na těch stanicích, že to jako... To mě to bavilo, no. Jo, mě to bavilo hodně, protože prostě to bylo to dost podobně právě freelancerů, jako bez pustí na chudý době hlavně. No a minimálně okopčili ovládání. To byla jedna z mála her, kdy jsem přesně k tomu jako vlastně meským čupnul. To jsem rád, to jsem úplně zapomněl teda. Ještě jste se o tom já se jako zmínili. Na to pravidelně dívám, co se s tím děje, jako jak pokračuju, protože oni s tím jako restaurátorským projektem, jako máme vlastní servě a tak dál, pořád jako pokračují, takže jako vylepšujou to, takže já to prostě tak jako sleduju, protože jako ta hra byla fakt boží, jako strašně mě bavila, byla to po ultimě, to byla fakt hlavná věvka, která mě chytla úplně brutálně. Evercrest vůbec, jo. Ten byl tak dobrý, že jsem si tak to nejsiš moc fantazie obecně. A tak ultima. Jo, počkej. Ale to je něco jiného. Ultima byla trošku, jako, to byl taky reálný život, rozumíš? Jako, že jo, to je přesně o tom. Dělám si tady něco svýho a... To zase Petrovi, co Ultima Petrovi připomněla jeho mládí na vesnici, jo? Což ten Evercrest... Ano, to je pravda. Jasně, když si stavil dřevěný domečky, to byl grál, tyhle ty věci a sbíral ty bělenky. Hele, děda byl horník, tyjo. No, tak přišlo taky PK. Nic proti, no, lidi, je. Ne, s lepším připojením a... Ne, Ultima byla boží, protože byla izometrická, vlastně miluju izometrický hry. Hrozně rád samozřejmě, v Ultimum Pagana jsem si tuhle hrál, zase jsem neměl co dělat. Jsme byli někde na horách, prostě místo toho bych jezdil tam někde, nebo to jsem prostě vytáhl prostě Pagana a musím přiznat, že to je tak boží. Teda, je to teda, super. Odpůže. Já to mám radši sedmičku, jako zatáčem, ale Pagan je super. Ale já hlavně miluji izometrické hry, jako všechny. Těch vesmírech moc není, no, izometrických. Ale tak tam je to něco jiného zase, ale... Hele, malinko odbočím, protože já jsem to tady říkal zase o té pauze, je to teda úplně úžasný, jak vy vlastně jste jediný tady z těch hostů, co jsem tady kdy měl, který, když jim řeknu téma, oni se prostě držej, normálně si s ním tady takhle hrajou, vůbec si neodbočuje, já jsem vůbec jen zvyklý, já většinou začnu prostě tamhle o tom, jak začali a vedle toho se nejenom zjistíme, že minulý týden byli v kině a potom... Že to jako, nejedlí. Úplně... To jsme jezdili na sobotu. Ale tím bych se chtěl dostat přesně k tomu, že vy máte samozřejmě sebou jako ohromnou tisíckrát větší zkušenost než já s takovými podcastama. A jak jste se k tomu jako dostali, to je jedna věc. A druhá věc, jako furt jako máte takové, jako o čem jako neopakuje se to vždycky o 8 dílů jako znova, nebo... To záleží... Jsou zákažní otázky. No u dotazů, když se lidi ptají, tak to jo, že si se opakuju, ale... Jako jsou tam prostě... Víš co, jestli nemáš pocit, že už tady sedíš a vlastně tohle už jsem vlastně všechno říkal. Ne. Ale to záleží, ale já třeba, jestli můžu říct, jako spíš, co mně přijde takový, že bych byl radši, kdyby to tak nebylo, je, že už se málo kdy sejde, že jak jsme tam prostě, já nevím, ve čtyřech většinou, takže by všichni mohli mluvit o jedné třeba hře, kterou všichni společně hráli. Protože těch her je tolik, zároveň prostě děláme jako podivu, ono, teď nám se nikdo neuvěří po tady tý dvouhodinovce nebo kolik, ale děláme jiný věci než hrajeme hry. A prostě málo kdy se stane, jo, tohle je super, že vzpomínáme, protože jsme to prostě tehdy všichni hráli, jsme X-Wing, všichni jsme hráli tohle. A jsou to nejvděčnější podle mě věci, jako anekdoty z her nebo prostě zážitky z těch virtuálních světů jsou prostě super. Ale to mi hrozně schází v těch podcastech, musím říct. Tam je často přijdolo, protože občas, jako já to tady mám jenom o tom. Tady to vykompenzujeme. No, hele, klidně, já stejně tak, jako bys měl někdy přijít ty k nám. Já jsem ještě neodmítl žádný pozvat. No na tu elit. To mě musíte někdy pozvat. Jo, hele, dobře, takže se vyměníme, to je výborně, to jako... To už to třeba budu hrát taky, takže... Dobře, ale většinou, když jako v podcastech řešíme aktuální věci, tak je pitomý, že fakt tam sedí jeden, dva lidi, co to hráli, takže se nemůže rozvinout prostě takhle, že by si o tom člověk pokecal,
u těch aktuálních je to blbý, protože já jako ty úplně aktuálně jako z týdne na týden já to prostě fakt jako nedávám a tak to mají všichni, většina externistů jsou prostě ten je tam někde Brně, Opava, Ostrava. Mm. Jo, jako, že by si tam natahával takhle ty lidi, což by bylo úplně ideální, to úplně není možný, protože hold, tady je to s těma... Vy to máte jako vždycky teda o tom aktuálním, já jsem myslel, že občas vždycky rozebíráte nějaký témata a takhle. No, spíš ne, jako většinou, když se to váže, jako, dobře si představit, že kdybychom, nebo určitě jsme, myslím, něco taky měli, když jsme se bavili o Elite někdy, tak jsme se rozkecali přesně nějaký off topic, nebo respektive... Ale dostáváme se k tomu, protože ono čím dál jako víc z těch starých značek se vrací, případně jako těch her, který napodobují nějaký starý hry, nebo na ně navazují, čím dál víc, takže těch příležitostí je jako čím dál víc, což jako já jsem s tím zase spokojený. A já zároveň jsem spokojený a tvrdím to už možná druhý rok, takže se opakuju, ale že mi přijde, že jak lidi vzpomíná ty zlatý časy, které samozřejmě jsou podle mě jeho jsou vázaný k nějakým jako velmi dobrým obdobím herním, ale jsou nejvíc vázaný k tomu, kdy prostě to člověk hrál jako mladý, tak mně přijde, že teďka díky prostě indie scéně a takovému tomu, že ty her, jako zlatý časy tady jsou, že se prostě vracejí dobrý věci z přes Kickstarter. Možná i díky tomu těm jako crowdfundingu, že no, jako fakt, vykládat, fakt ten, jako těch kanálů, ten určitě jako pomohl něčemu. Těch her vzniká jako skoro každý si potom dneska už najde něco, ne nutně, nenajdeš si takovou klasiku, jakou, na který si vyrost, ale prostě najdeš si dobrou adventuru, najdeš si mainstreamovou věc, co nejde, nebo nějaký alternativní, najdeš, fakt je o čem mluvit, je co hrát. Já kdybych měl čas, tak fakt jako si dobře představ, že hraju, jak... Tohle je jiný, co toho času? No, jako, jako teď by se dalo hrát fakt bez srandy od rána do večera, no. Ale jenom samý boží hry. No a stejně bys to nestíhal. A nestíhal bych to. Potřeba by si zrozkolenovat tak na takových jako 7, to jsem tohle mluvil s Aisem. Přesně, když jsem se ho snažil ukecat, aby ho jsem dostal. A s ním se jako výborně mluví, ale opravdu on už se jako ukazovat jako nějak nechce. Ale přesně jsme se bavili o tom, jako jeho baví. On už ani moc jako nehraje. Jo. Teď teda hrál naposledy, myslím, že ho ukecali do toho Teska, jo, do té nový Elder Scrolls Online. Andreju se to strašně líbilo. No právě, on je to jako dost takový živel, který se jako dá, jemu se opravdu jako špatně rezistuje. Musíš mít musíš tankovat jako ty rezisty. No jako tak já ho znám dlouho. No jako a i tak, jo. Tak on zazví jak na mě. Ale právě, takže jsem se s ním bavil, on třeba to v tom EVU, on je jako těžký solista, ten v životě nebyl žádný prostě korporace, tak a v tom EVU fakt jako toho udělal strašně moc, protože on fakt jako zase postavil všechny ty, on si postavil T2 loď s tím, že fakt tam vyrobil každou tu součástku do toho. Jako, tak jako jeho to baví, ale přesně, on říkal, hele, já bych prostě, teď bych tak jako, on hraje deskový hry s dětma. A on vždycky, když něco dělá, to dělá fakt jako pořádně. To je zase jeho taková jako uchylka, jako, nebo to je strašně dobrá vlastnost. Jo? To je docela. Ale no, zase on, když se trošičku rozpil, třeba, jo, je takový obdobíčko, on jako nedělá nic jako na 100%, on to vždycky dělá na 150+. Jo. No, nic. Jasně. On psal skvěle, prostě když něco hraje, jak to hraje fakt jako o moc víc než jako běžný člověk, a ještě k tomu je fakt jako chytrý a má dobře jako strukturovaný to myšlení, takže fakt jako je ten výsledek stojí za to. No a jak zrovna se dostal třeba tam k tomu pití, no, když si dávno dělali, že měli ten klan a dělali to, tak zase tam třeba v té době bylo období, kdy hodně kouřili a to je opravdu. Jo, to. Když se vešlo do místnosti, jo. Tak si, a to byla malá místo, menší než tady jsme. No, jsi neviděl na druhou stranu? Ne, neviděl. To bylo něco nepředstavitelné. To já chápu, jo. To jsou taky jo, chvíle. Asi cokoliv, takže teď, když hraje, prostě si dělá paňáčky a hraje si s dětma, což je samozřejmě super, tak má prostě, si říkal, že si začal tím, že si koupil prostě 50 těch jako plechovek s těma barvičkama, aby dobře obarvil, pak si koupil těch 30 rozšiřujících, no už má úplně všechny, co prostě těch 280 prostě plechovtíček a s těma leskama a prostě opravdu, jo prostě, protože on nic jako napůl nedělá, nic. A on říkal, že by fakt musel být jako takový 10 klonů, aby jako zvládnul to hraní ještě, by ho to strašně bavilo. Já věřím, taky tak máme v redakci. Všechny pozdravuje teda, ale nepřijde. Jednou. Musíš na něče utáhnout. Jako, aby na 100% jsem chtěl, na 150% jsem chtěl. Ale on by sem šel. To Inferno, ale měl by přijít rozebrat to Inferno. To ne. Myslím, že jako, jestli uslyší, že jsme se bavili o Inferno. Tak už nikdy nepřijde. Možná by nikam nepřijde. Ono je to na to ty i jinak. No. Takže prostě jako...
prostě se nějak jako veřejně propagovat nechce. Tak už já mu to rozhodně nebudu nějak do toho nějak tlačit. Tohle respektuju. Hele, tak dobrý, ale jako Andrej si sem natáh, že jo. Tak jako to jsou úplně jiný. To už jsme taky přemlouvali, ale jako chápeš. Tak dobrý, ale Andrej sem natáhnu jednak, protože opravdu je to můj starý spolužák, kamarád, a on opravdu nemá problémy jako se jako nějak ukázat, jo. To, jako, no jasně. A jestli je opravdu v tom introvert, a Andrej to jako fakt není. Já nevím, no, jako Andrej má samozřejmě hromadu stránek prostě osobností, který asi nebudeme tady všechny rozbírat. Pak je ten, že já ho mám rád, já jsem se ho znám asi jinak než většina lidí. A co se týká toho, co jako lidi z toho labuže zajímá, to znamená, jako, jestli fakt jako baví Jirie, jestli hraje hodně. No, na rozdíl od nás má opravdu čas rád. Ano, Andrej hraje hodně. Opravdu ho baví ty hry. A poctivě se jim jako věnuje, to se musí nechat. Ale fakt, že neznám jako člověka, který by si kvůli jedný hře koupil 3 monitory a druhou grafickou kartu. No, to je možný. Fakt je ten, že jako my jsme dělali kdysi, když jsme ještě chodili na ten Gimple, že teda jsme se dostali k těm odbočováním. A měli jsme, že tu Amigu nakonec, tak jsme opravdu dělali to, že jsme vždycky prostě vypadli k jednomu a tam jsme hráli nějakou hru, prostě napůl jsme střídali a tak dále. Ze začátku Spectrum jsme třeba dohráli Uridium, což vůbec nechápu, že někdo mohl dohrát. Jo, to prostě jako ale fakt jako šílený. A vím, že jsme to dohráli, to strašný. A teď nedávno, po to je moc letech, se stalo to, že prostě vyšel datadisk prostě na Dark Souls, jo. A opravdu jsem vzal tu svoji PlayStationu, dojel jsem na knihu. A hráli jsme spolu celý den, prostě jsme prošli ten datadisk, jako jak prostě po těch hromadě let, jako tohle. No to byl jako dobrý zážitek zase, no, po dlouhý době. Ono je to pořád fajn, akorát jde o to si udělat čas. No to jako většinou, jako, to je tak, to se stalo jednou. No jasně, ale jakože tohle je pořád fajn, jako jo. Mě by to jako strašně bavilo. A jak to, jako, že jsem to za těch poslední 25 let udělal jednou? Ale já nevím, já jsem to nestih ani jednou. A přitom mám přímo člověka, jako, no, za kterým jsme dělali to samé, jako když jsme do rána seděli prostě u čehokoliv a on hrál, já jsem hrál, oba dva jsme hráli. Na cymbál. Jako? No, pak jsme si šli na 2 hodiny lehnout, já jsem se odvalil do školy a on zůstal doma teda. Tohle jsem dělal, jsem dělal s tím letrou. To je nejlepší zážitek, co si kdy vůbec pamatuju, bylo, že jsem přinesl k nám toho Chaos Strikes Back. Vytáhli jsme, co jsme doma měli, prostě jako čtverečkovanýho papíru. Teď jsme jako začali, to byl prostě pátek odpoledne. V sobotu odpoledne jsme s takovýma očima prostě říkali mýmu tátovi, jestli by nedojel někam pro čtverečkovaný papír, protože nám jako došel. A dělali jsme to opravdu až jako do neděle do noci, prostě, kdy jsme prostě opravdu neskutečným způsobem vytuhli. A jako samozřejmě z toho vznikly ty mapy, které potom byly, že jo, v tom Excalibru a tak. A jako to zážitky, které prostě to prostě úplně to a ještě jako s někým jako takovým prostě bejt, jo, to prostě. To už se opakovat nedá, ale, jako, no, ale minimálně jako na tu chvilku si člověk může přivodit ten jako podobný pocit na to jedno odpoledne. Ale mě teďka psal ten můj kamarád, co jsem s ním hrál X-Winga, můj bývalý spolužák. Že potřebuje, aby jsi cílel. On je v Curychu a říkal, že uděláme nějakou vánoční besídku střídovat, takže bych navrhnul, že by přijel ono to, je, ale, ono to je ale blízko. Jako toho Oculuse jste zkoušeli. Možná jste to zkoušeli i s tím Elite. A tam je opravdu to, že jak tam seš vevnitř, jak to opravdu funguje. Zrovna teda to Elite na to není nejlepší. Jo, mně právě přijde, že to je jediná. Ani náhodou. Já to mám doma, jako testuju to teď furt, klidně jako přijď. Jako je dobrý, je opravdu dobrý, ale při tom pohybu se to trochu škube. To jako jo, ale když to srovnám s těma... nejlepší hra z těch jako větších, která opravdu dokonale funguje, je kupuju, a já bych to normálně v životě nehrál, je Euro Truck Simulator. Jo. Hele, to je tak dobrý. Ten pohyb jako v tom je tam tak dobře udělaný. Jako v tom není špatný, opravdu není špatný. Ale trošku se ti to cuká, když se hýbeš, jako máš takový jako škubavý pocit. A jako má to nějaký díky tomu drobný zpoždění, který zaznamenáváš. Ale jako je to moc dobrý, ale když vezeš do toho Euro Truck Simulatoru, tak je tam ten mapping té hlavy a ten pohyb je už úplně absolutní. Jasně, ten Oculus furt by mohl mít lepší rozlišení, abys mohl dobře třeba číst, když něco vidíš. Čte se to blbě, jo.
Ale to, jak se to tam hýbe, to, jak seš jako v té kabině toho nákladňáku, jak dokonale se tím mapuje ta hlava, že vystrčíš hlavu z okýnka a pojáš se dozadu, což se podíváš dozadu jako v tom, jo. To je jako, to je lepší. Jako, mám vyzkoušet sem všechno, co se na to dá zkusit. Jo, opravdu doporučuju. To je, jako, já bych nehrál, jako, musím říct, s tímhle tím jsem si řekl, tyhle, no, tak si zkusím zajet někam tamhle. Prostě dám si prostě Praha v Kodáni a prostě zkusím si to. A jako, to je opravdu úžasný. Jenom já blbý, že i když to v tom Elite potom namapuju dobře, tak tam tu hlavu z toho okýnka jako nevím. Z okýnka jí vin. To, hele, jako neříkej dvakrát, protože mě se stalo tuhle v jednom boji, že mi normálně, a to jsem měl jako 100%, ale jim se podařilo mi prostřelit kabinu. Takže ty máš masku na sobě a máš už jenom kyslík pak na pár minut. Ne. No ale v ten moment můžeš vystačit hlavu. Takže my se pak domluvíme nějaký, takže si prostřelíme. Jako, takže jako... Takže jako můžeš, no. Ale takže rozhodně jako doporučuji, tohle je úžasná věc, a jestli vás baví vesmírní, tak existuje věc, která se jmenuje Lunar modul, Lunar něco, já to tam pak doplním, aby nám to tady takhle, tady se to možná objeví. A to je dělaný přímo na to. A už to ovládání je samozřejmě stejně jako v tom Elite výborně, se podíváš se doprava, ten monitor ti tam vyjede. A, jo, to je bezvaný. Ale tady to je přímo i to počítá s tím rozlišením. Takže jako s tím jako fakt je to takový, jako je to jednodušší ta grafika výrazně. A je to fakt jako máš modul na měsíci, který vlastně tam je to takový táč, prostě jako převáží náklady z místa na místo, má tady nějaký rakety a tak. Ale jako ten pohyb v tom a to, jak se tam jako můžeš otáčet a máš tam pod sebou furt ten měsíc a teď jako to rotuje, jak tam, tak to je člověče taky vynikající. To je hra, kterou, jako to už je hotová hra, jako bez nějakého dalšího odlaďování, kterou teď můžeš hrát, dá se sehnat jako na Steamu asi tak za euro. Jo, opravdu doporučuju. No tak máme tipy. Minimálně jsme třeba nedělali jako ani na Gamesech dlouho nějaký video tady z tohohle, tak myslím, že... On se z tohohle videa dělali hrozně blbě, jak to z toho udělá video. Ale jako jde to, tak... No blbě, no. No jasně, ale tak minimálně tam jediný, co můžeš... Já bych dělal srovnání, hele, tady lidem na hry no. S tím přistáním na měsíci, co jsem hrál na té kalkuločce vědecký Hewlett Packard. jak doba jako pokročila. Jako. Ale tak on je docela zajímavý, já nevím, kdo z vás tenkrát vyzkoušel před těma 20 lety tu VX Helmu, že jo, to byla někdy u Glaxie. Já jsem to zkoušel podle mě na panáci Hibernia. A teď si, ne, já si nepamatuju, vím, že byla nějaká, to byla snad Excalibur show podle mě dokonce. A... Ale byla to buď to level Excalibur nebo skoro. Ne, to byla Excalibur, to byla jako... Já jsem byl velmi kovaný čtenář Excalibur, ale chci říct, že si nepamatuju, jestli jsem to zkoušel já nebo někdo z mých kamarádů, protože na to byla samozřejmě strašná fronta. Bylo to prý příšerný. No. Rozlišení nula, jo, to prostě proti tomu, jako to, co tam je. A jenom tě bolely oči po pár vteřinách a vlastně jsi jako vůbec neviděl, co se děje. Jo, to, jako proti tomu, když zkusíš ten Oculus, tak to je úplně... No a jenom jsem chtěl říct, že vlastně jsi jenom krok od toho, jak už jsi vlastně reálně v tom modulu, jsi jenom krok od toho, že ten kámoš prostě tamhle v Plzni si dráky na sebe. Sedne se a bude sedět tady a bude normálně spolu mluvit, že jo. Úplně, ty ho tam uvidíš, prostě on si naťuká na čelo a ty uvidíš, se naťuká na čelo. Ale to už je jenom takový jde krok. Když mu budu chtít dát facana, tak tam prostě není. Tak to budeš mít rukavice, že jo? To už jako tam, to už se jako dál. Jako tohle si myslím, tohle vidím, že v rozmezí jako opravdu pár let s tou fackou to bude trochu. Já přeci, ta fatka může být hned, ale musíš jít do Plzně. No, jak jsi říkal, rozmezí pár let jenom, a teď nevím, jestli můžu drze já říct, když to tady nemoderu, jako jestli na závěr můžu říct jednu hru jako do budoucnosti. No jasně, jasně. Jedna věc, která vzbuzuje docela velký debat, je No Man's Sky, nevím, jestli to zaznamenalo. Ne, říkejte. Nevím, vůbec. Kdo z nás to popíše, ty to popíšeš líp rychle. Prolezlo to okolo mě, nevím, ale nic. Já to řeknu velmi jednoduše. Ideálně. No Man's Sky je arkádový lítání jako ve vesmíru, fakt jako arkádový. Akorát, že přistáváš na planetách, plynule prostě furt lítáš, jako není žádný nikde střih, žádný loading, nic takovýho. Planety jsou procedurálně generovaný, vegetace na planetách je procedurálně generovaná, zvířata jsou procedurálně generovaný, zvuky těch zvířat jsou procedurálně generovaný. Ta galaxie je opravdu obrovská, přesto tam je jako nějaký vedení, jako aby ta hra měla nějakou strukturu a má to strašně pěkný. Je to hezky stylizovaný. Má to... A už je to venku? Ne. Bude to na PS4. První to vyjde na PS4 a je to takový to,
když si říkáš, ale 2016, jako jestli to, tohle vyjde, tak to bude skvělý. Tak se z toho posíláš, ale zároveň máš takový to, to nemůže vyjít. Mně se na tom líbí, že to míří jako ještě někam, je to totálně objevitelský, respektive ty máš... Můžeš teda vystoupit z té rakety, jo, samozřejmě. Jako... Rakety. Ty začínáš někde na okraji nějaký té galaxie a snažíš se mířit do jejího středu. Ta motivace má být taková, že čím... Nemusíš, ale že čím blíž se středu, tím vzácnější věci můžeš najít, zjistit, získat. A lidi se hrozně ptají, to řeší nejvíc, že jsou z toho krásný videa, vypadá to trošku... Není to stejný styl, ale trošku jako Homeworld byl specifický ta strategie. Tak má to takový, bych řekl, feeling. Jo. A že lidi se ptají, jako o co tam půjde, kromě toho, že teda převítáváš. A to mimochodem to startování z té planety, to je fakt jako otázka 10 vteřin, jo. Že není to vůbec realistický, je to arkáda. Ale já jsem jako pochopil, že tam bude ta výzva jakoby dostat se dál ve smyslu získat dostatečný zdroje na to. Jakoby takový survival, něco vzdáleně, řeknu, není to vůbec podobný, ale prostě Robinson's Requiem, akorát že s raketou, že ty se staráš hlavně o tu raketu a snažíš se jí dostat jako co nejblíž do té. Jako to malinko jako devotu cestu, jako něco jako journey, jako smyslem. Dá se říct, journey je to taky podobný, okrem. Víc teda takový jakoby konkrétní, jasně, ne abstraktní, ale ano, jako máš journey. Máš tam nějaké zdroje, že jo? Vylepšíš tu raketu. A pojmenováváš ty systémy podle sebe. Je to propojené, je to sdílený v nějakém cloudu. To prejde i Filit, ale nějak jsem si to nikdy neuvěřil. No fuck. Nějak to tak nějak funguje. Tady prostě uvidíš, přijedeš někam, že tohle objevil tady ten hráč, takže to bude taky mělo. Když jí najdeš tu planetu jako první, jako fakt není, úplně první ze všech to hráčů. To není vůbec žádný problém, protože furt tam máš 400 tam, miliard je, systémů. Je jich tam strašný kvantum. Tak je pojmenovaná po tobě, že? Stejný je to prostě i s dalšíma věcma, jako jo. To je jedno, prostě když se podíváš třeba na nějaký poslední video z té hry, který je pár dní starý, tak ten obrázek si z toho uděláš, ale to je takový zkreslený obrázek, tam jde spíš o to, my si tam možná jako projektujeme všichni. Já myslím, že tam projektem hodně nějaký jako... Co to vypadá, že to bude, no. A teďka jako ta fantazie se rozběhne a tyjo, sakra práce jako. Ale musím říct, že jako za ten rok, kdy to ukázali jako před rokem a teďka, tak už jako přidali konkrétní informace, tak jako já přestávám být tak skeptický. A dělali to na 4 lidi původně, takže proto jsem byl skeptický, ale už to bobtá a ujala se toho Sony. Do nějaký míry a prostě. No jasně. No. K tomu bych vzdížel. To bylo za tu hru, jak vlastně furt si tam vymýšleli nový a nový věci, až to pak úplně se předimenzoval. Myslíš Dereka Smarta? No jasně, jako no jasně. Celoživotní ambice. No jasně, no. To bylo, ale on to v týře všechno měl. Já vím. Akorát to bylo tak šílený, tyjo. Ne, tohle si myslím, že jak budeme evidentně ztratíme další kus velký života v Dangerous, možná ve Star Citizen, tak tohle by mohla být taková jakoby náladovka. Jo, jakože když se budeš jít proletět a samozřejmě něco jenom i hrát. Teda... No Man's Space, jo? No Man's Sky. Tak myslím si, že tohle by mohlo zase jako být takový to poetičtější, nebo jak to nazvat, byť samozřejmě, myslím, že spousta momentů... No, takže malinko laděný do toho Journey, prostě jo, jako jiný laděný do Journey. Určitě. Jo, to zní opravdu... Takže je na co se těšit. Jako. Jo? Tak hele, pánové, na závěr, co bych se vás zeptal, teďkon hrajete právě kromě teda, lidé, co? Něco takový úplně nejzajímavější, hardkorovější věci, to, teďka, co teď hrajete. Doufám, že z vás nevypadne, že to je... Že to je co? Ne, na moc. Co jsem teď zkoušel? Nic na moc. Dragon, takový ten poslední. Dragon Age, no. Tak to se zbláznil Andrej, my už nemusíme, to je v pohodě. Ne, o to ani nejde, jako, já jsem si to zkusil. To je, nic proti Andreju, já jsem si ho zkusil a myslím, že jsem se zbláznil, já jsem si to zapnul. A někudy jsem šel a teď mě tam připadli, já vůbec nevím, jak se to ovládá, všichni tam umřeli okolo mě, jdu dál, zase to všechno umřelo. A když se to stalo po třetí, jak jsem ho vypnul, protože já vůbec nevím, co se, jako, já jsem, nikdo mi neřekl, hele, tady, jako, ovládání a tohle, jako, nic mě nepřinutilo se na to podívat, chtít se na to podívat, protože kudy jsem šel, tam všechno okolo mě umřelo. Tak možná ultimátní charakter si vybral. To si nemyslím prostě. Nebo já nevím, možná jsem si tam dal nějakou, se mi tam zapla nulová obtížnost, nebo jako nevím. To bych se nedivil, kdyby to na tebe bylo moc lehký. To bych se fakt nedivil. Ne, já jsem tam jako fakt nic nedělal, já nevím, jak bych tam něco dělal. No protože oni v základní, ještě odbočím, oni v základní, máš tam sice jako pauzu, že jo? Ale není ten klasický systém, pauza, ten si můžeš zapnout ještě dalším tlačítkem, ale v tom základním systému oni si tam lítají, ty tvoji kolegové si lítají no, sami. A si to. No. A oni to AIčko v té hře je fakt dobrý. Takže... No ale to AIčko jenom těch mých kámošů, tak proč ne těch protivníků? No on ten start té hry je strašně...
Hele, třeba jako... Jako asi jo, třeba je to strašně, další x hodin. Je strašně rozvláklý. Ono to má jako asi 80 hodin, takže to asi třeba... On jako ten začátek je fakt jako 8 hodin, jako než se dostaneš z tý startovní, jako než se to začne konečně rozjíždět. To jsem samozřejmě tam nejsem, já což je dost což je dost otrava. Tak já jsem nejsi strávil asi hodinu, fakt já nevím proč, hodinu tvorbou toho obličeje. No, takže jsem zmáčil blbý tlačítko. Normálně, zatímco třeba v tom Evo, když si děláš ten ksich, tak tam máš normálně historii dozadu. No. Zatím jsem o to přišel. To mě, jako, to mě dožralo na začátek. To je ztracená 3/4 hodiny. Není nejlepší start. Jedním tlačítkem prostě. Jako to. Takže tam jsem pak dal randomize. Prostě ne, tam ani není randomize, ten tam chybí. Jo? Jo, to máš akorát. Takže jsem prostě vybral jedno z těch bulembů, co vypadalo opravdu jako si teplou s rohama. A s tím jsem tam prostě to šel. A pak to bylo prostě jako prostě strašně lehký. Prostě, ale když začali jste s ten vztah jako špatnou nohu. Takže něco jiného. Kdybych měl čas, tak bych asi Inquisition chtěl hrát a ve skutečnosti, kdybych měl čas, tak bych hlavně hrál druhý Grimrock. Protože je skvělý. Jsi ještě nehrál druhý Grimrock? No hrál, ale jenom chvíli, jako nemohl jsem ho mu obětovat svůj život zatím. Ale myslím, že na Vánoce možná se jako domluvíme nějak. Je výborný. Já ho mám rozehraný, ale to bylo před tu závěrkou, takže. Takže teď musím naskočit a myslím, že na to dojde zase to. Jenom já doporučuji, nezačněte ho hrát na hard mod. No, ale já zase neudělám. Já mám jako rád. Já už jsem starší. A já, to, jsem ho dohrál skoro do konce, nedohraný. Jsem v té úplně poslední lokaci a tam jsem nějak nevím, proč ztratil elán. A už se mi to dál nechce. A jako někdy přes ty svátky to dělám, ale jako ten hard mod. Ne, jo, tu jedničku jsem měl i tu chybu, že jsem si normálně, to, a to už jsem teda podruhé neudělal, vypnul i ty mapy. Že jsem si zase vytáhl ten čtverečkovaný no. To už jsem teď neudělal. Jako toho jsem litoval potom, protože toho času už prostě nemám. No, jo, dokázal jsem to znova a on je úžasný, kolik, co ta paměť dokáže, když musí. Jo, že vlastně jako spousty věcí, co bys řekl, že jako musíš, že se furt do té mapy koukáš, tak když jako tu mapu nemáš, tak jako si zapamatuješ. Jasně. Jo. Ale samozřejmě někde už to pak nešlo a tam jsem teda jako čtverečkoval tak za starých časů a už ne. Takže to už jsem vynechal, ale furt ten hard mod jsem tam dal a je to jako nepříjemně těžký. Grimrock je super, já jak mám rozehraný dost uchylný hry kvůli recenzi Polda 5. Proč si to děláš, ty vole? Jako, protože to... A furt tam Izer, jako to? Sobota samozřejmě tam je, Izer, tuším, že ne, ale... Sobota. Byl ale nějaký, byl to bylo horký léto, Izer. No, samý, Polda byl sobota. Hele, víš, proč to píšu já? Protože mě s tím všichni poslali... Já ti rozumím, já vím. Jo, to je jedna věc. A druhá věc je, že jsem si rozhrál Blood Omen znovu, takže... Takže no, to jsou oddychovky a to, tak ale jo. Tak. Hele, kluci, moc děkuju, že jste přišli. My děkujeme za pokec. Jo, teda... já... No, jsme si přišli tak jako vyspovídat z těch hříchů mládí. Přeju pěkný Vánoce samozřejmě všem, asi už do Vánoc nic dalšího, asi Bůh ví, jestli to vůbec stihnu před Vánocem, ale že jestli už byly Vánoce, tak doufám, že jste měli jako super Vánoce, ale jestli ne, tak ať vám naježí, no a mějte se. Měj se. Čau. Čau.